Jsem zpět s Gran Turismem 1. Konečně tam mám kilometry. Chtělo to teda vyměnit tu hru za palovou verzi. Jsou tam ještě trošku další změny, že se nějaký menu je jinak. Že tam není třeba na začátku ta simulace, ale je tam Gran Turismo. A musel jsem to odjet celý znova, protože ty pozice mi to nenačítalo. Trošku jsem si koupil odlehčení auta místo těch odlehčených nebo závodních nebo sportovních setrvačníků, ale to pak dokoupím na stejno, takže to je jedno. No a teď dělám teda tu další část licence, kterou jsem ještě nedělal. A musel jsem trošku natáhnout obraz, protože ono to má deformovaný obraz jinak než prostě ty USA verze, takže snad to bude dobrý. Takže já jdu na to. Tohle je třetí zatáčecí licence, nebo část licence. Ježmarja. A tam jsou ještě nějaké volby na to, jako... Jak vzdálenost od toho pohledu toho auta a podobně, a úzký a široký pohled, ale to nevím, co dělá, tak jsem to radši neměnil. A zdá se, že tady při hře to nějak nejde nastavit. Takže tohle jsem taky projel. Tak pak tady máme více zatáček. To je ale jinudy, sakra. Myslím, že to bude furt ta samá trať. Už jsem si na to zvyk. Ale je to na druhou stranu a tady si budu muset trošku víc brzdit, anebo ne? Asi jo. Ne, hlavně nevěd ztratí, jinak mi to neuznají. No to už bylo víc zatáček, to stačí, ne? Proto. A ještě by mi to měli uznat. Dobře. No, bronz, dobře, no. Tak. Teď mi dají asi silnější auto, aby mi to nevyšlo. Jako do těch otáček to zase moc nechce jít, ale... Tak nevím úplně, jestli je to lepší auto, ale jiný to je, no. Takže asi jede trošku rychlejiš. Sakra, tady to nějak vynáší z téhle zatáčky. No, tak by mohlo taky klapnout. Jo, klaplo to. Zase bronz. To mi nevadí. Cože? To už asi bude poslední, tohleto. A už budu mít Bčkovou licenci. No, nepodíval jsem se, co je tady potřeba udělat. Ale zřejmě prostě projet víc zatáček. Bych si tak typoval. Celý kolo to asi nebude. Do bahna jsem zajel, ani mě to nepřerušili. To bude asi hodně o času. No, prčic, to nebude o času. A možná bych to i stihnul. Test pro B licenci, no. To mi toho řekli. A tady. Time attack, takže na čas. Celý okruh, jo. Aha. Takže time limit je 1 minuta 22 sekund. No, to jsem zvědavý, teda. Tohle auto vypadá nějak líně. A hlavně plavací je takový. Tak musím opatrně hlavně nevjet do bahna. Chce jemnou práci s volantem. Už
Jedu 170, to není úplně pomalu a myslím, že kdybych naboural do té zdi, i když tam není bahno, tak mě to taky diskvalifikuje. Doprčit čtyřma kolama do bahna, je to asi v háji. Kdybych takhle blbě nejezdil a třeba jel pomalejš trošku, tak bych to třeba taky zvládl. Já ani nedojedu do konce, takže nevím, jakou mám tam rezervu nebo nemám. Co kdybych si dal tenhle pohled, ten jsem nikdy neměl rád, tak si ho nedám, tak si nechám tenhle. No. A co kdybych udělal kompromis a zkusil tenhle. Tak, já ty trati ani neznám ještě pořádně do prčic. Žiju. To už ale nestíhám, ale aspoň kdybych aspoň dojel, abych věděl, o kolik to nestíhám. To asi stejně nedojedu, jak tak na to koukám, zase skončím někde v bahně. No, teď ani nevím, kam bude zatáčka, tady nemám mapu. Nevím proč. Tam měla být, ne? To na začátku bylo přece v nastavení jako nějaký zapínání, vypínání mapy. Já nevím teda, jestli to platí pro licenci, ale nevím, proč by nemělo. No, to je celý. 17, 18, 19, takže to nestíhám. 23. Failed. Tak znova, no a kdybych to tam tak nezmrvil, tak už by to bylo v pohodě. Takže o sekundu, a to je přesně to. Dám si tenhle preciznější pohled. Uvidíme, co to udělá. Jestli to tentokrát zabere. Je to hrozně citlivý, to zatáčení. To vypadá jako, že to nic nedělá. On stačí třeba jenom zabrzdit, ani nedávat, nezatáčet na žádnou stranu. A už se to úplně rozhodí. Trošku tady přibrzdím. Aha, to bylo dobrý. Tady taky. Jo, tady se to rozhodí krásně a tady to ještě takhle vynese. Tady do toho bahínka, ale já s tím počítám. Takže teďka, když nebudu dělat blbosti, by to mohlo vyjít, ne? Tady bude ještě nějaká zatáčka. Ale ta už by neměla být nebezpečná. Ale brzdit bude vyžadovat. Ne, ne, ne. Já nechci zase, aby se to přetočilo úplně do opačného směru. No a teď už to musí vyjít. To ta základní licence, to musí být úplně jednoduchý. A když jsem neudělal zásadní chybu, tak jedna, tak to stejně nestihnu. Pane bože, to se mi snad zdá. Ale to je dobře, že to není úplně prolami, že se člověk musí prostě trošku snažit. A ne, že to odjede hned na poprvý, hotovo. A dostane ještě 10 aut zadarmo. To je jako u těch dnešních her, to je hrozný. A tam nemá člověk motivaci vůbec na nic šetřit, když dostane furt něco za všechno. Prohraje a dostane odměnu. To je hrozný. No. Já bych si třeba chtěl poladit tady u toho převodovku. No. Aby mi to jelo rychlejš. Rychlejš zrychlovalo. Tady to vůbec nevyužiju, ten výkon. Jdu za 4, to je úplně trapný, když bych mohl jet za 5. Ale v té licenci si toho asi moc nepošteluju. No, tohle nebylo moc chytrý, takže asi to zase nedám. Tohle jsem nějak nevychytal, tady ty zatáčky. Co bych tady nebrzdil. No, to se to dá.
s Mikem trošku bez brzd, úplně bez brzd. Teď mám dobrý čas, se mi zdá. 16, 17, 18, dobrý. A je to tady o 2 sekundy rychlejší než minulé. Takhle se to dělá. No a máme Bčko. Můžu konečně začít vydělávat. Exit. Tak co je? Se to z toho nemůže zpamatovat, jak jsem dobrý. No, takže tohle, takže zpátky. Dál nechci, takže jdeme si dát závod. Počkat. Nějaký memory card battle, to nechci. Já si to uložím, protože nechci tuhle tu licenci dělat znovu, kdyby tady něco vybouchlo. Takže uložíme. Přepíšeme. No a teďka jdu konečně vydělávat. Abych si koupil pořádný tuning a pořádně všechno vydělal. Tak, uloženo. Mám nasednuto v autě. Tak. A tady. Tohle. OK. Tady bliká. Už můžu jet. Tak. 3 tratě. Jsem teda odlehčený, takže uvidíme. Vlastně neuvidím změnu, ale bude to lepší než ten základní model, který jsem koupil, kdybych ho netunil. Akorát moc se tady zatím nedá vydělat. Jo. Já teďka nevím, jak mám naštelovanou převodovku a dáme rovnou... Já nechci test run ani kvalifikaci. Já musím dělat kvalifikaci, jo? To nechci. No, dobře, jo. Nevím proč. Já bych klidně startoval z posledního. No, tak ještě se projedu svým autíčkem. Sakra, přes sebe nějak moc nevidím. Asi bych měl si dát ten vzdálenější pohled. Ne, já se tady... Rozjíždím nějak úplně divně, hlavně taky ještě musím oživit vzpomínky na tyhle tratě. Vůbec nevím, co mě tady čeká, jak moc je to zlý. Vadí jim, když to tady střihnu přes trávník, snad ne. Bych chtěl asi trošku přibrzdit, tady už bude cíl. Tak kolikátý jsem v té kvalifikaci. Tak to je doba. Poslední samozřejmě, no, tak to nebude sranda. Poslední, ale nový rekord. Taky dobrý. No, tak konečně start. Já jsem se ani nechtěl podívat, jako, no, tady. Co s tou převodovkou? Já bych to zase roštaloval, pak bych se v tom hrabal půl hodiny. Já jsem to teda jednou rošteloval tak, že se to vůbec... Nechovalo reálně to auto. Když jsem jel do zatáčky, on se to stavilo na 2 kola vůbec, nevím, co jsem tam s tím vyvedl. Tak trošku to tady... O, jsem to docela čistě projel, jo, jsem ani nečekal. Tak to nejsem vůbec já. No hele, jsem první, tak co tady machrovali v té kvalifikaci? No, nemají šanci. Jedu za 3. A nemám ani poštelovanou převodovku. Jenom jsem se trošku odlehčil tuningem. To vypadá za mnou. Ježišmarjo, to vypadá skoro přede mnou. To nebude úplně tak jednoduchý, jak jsem si myslel, ale jo, to bylo jenom na té rovince má jestli navrch. A já teď zvládám tyhle ty nebezpečné zatáčky,
dvě kola jenom, jo, sakra, to bych asi měl dávat větší pozor. Jsem si skoro myslel, že budou tři kola. To stačí pustit plyn, ale to. No jo, se krásně jezdí. A jsem první, takhle se to dělá. Teď začnou delší tratě, kde budou ty rovinky a tam bude asi trošku horší. A neměl jsem moc velký náskok. Tři tisíce, super, takže už mám 3100. Další session. No jo, jenže. Já nevím. Jestli je lepší vylepšovat tohle auto, nebo si ušetřit na jiný. Asi jo, je to dobrý vylepšovat tak dlouho, dokud ještě stačí. Jenže ono pak nemusí stačit. No, no to se asi nedozvím jen tak. Hele, známá trať. Tak jak to je s tou převodovkou? Tady to poznám na těch rovinkách. A tahle kvalifikace je docela nudná. Jo, já jsem stejně. Jel jsem tu kvalifikaci, byl jsem stejně poslední. A stejně jsem startoval z toho posledního místa, akorát mě to tady zdržovalo, že jsem musel jet jedno kolo. Takže, kdyby to šlo přeskočit, abych rovnou startoval z posledního místa, tak by to bylo lepší. Já říkám, že vždycky. Ale kvalifikaci jsem většinou, nebo většinou v těch hrách tu kvalifikaci neřeším. Jenom málo kdy, když je opravdu nemůžu předjet a hodí se mi startovat z lepšího místa. Tak pak, ale to je skoro nikdy. Já ani nevím, jestli mám tu pátou rychlost. Tu už jedu docela dost rychle, 170. To asi pětku nemá, ne? Tohleto. Má to pětku. Tohle to jede 2 kila. A toto není pořádně vytuněný. Tak, kolikátej? Jsem si nějak ani nevšim. A možná bych tu převodovku trošku stáhnul, aby to rychlejš se rozjíždělo. Nastavit. A tohle ne, to nechci. Bych to právě rozhašil. Já tady nemůžu. Já nemůžu nastavit převodovku. Asi musím nejdřív koupit, abych měl nějakou nastavitelnou. Tady mám pérování. A brzdy. Turbo boost. Tady. Jenže jde to nějak jako. Ono to nejde, no. Protože nemám koupenou nějakou speciální převodovku. Sakra. No, teď si můžu akorát hýbat spoilerem. Tak nic, no. Musím si koupit lepší převodovku, abych ji mohl ladit. Což dává smysl, no, protože teďka mám vlastně koupený normální auto a v tom převodovku nějak ladit nemůžu. Musím vyměnit za nějakou, kterou můžu poladit. Já jsem zase poslední, jo. To má být, když jsem byl tak dobrý. No a tady už na ně nemám moc. Jako, přibližuju se, ale že by v tom byly nějaký velký kroky. Sakra, se mi ťuknul asi, teďka se budu zase hodinu rozjíždět. A znova. Ale teď už jedu za 5, teď to vypadá, že to nemám úplně blbě nastavený tu převodovku. No a jako, chtělo by to trošku ještě snížit. Abych se ještě trošku rychlejš rozjel. Se mi hodilo víc. Ty rovince by sice měl možná navrch, což má stejně možná i teď.
A nebo to prostě nadupu pořádně ten motor a nemusím vůbec hrabat do převodovky. A tak je dobrý, že tady se jedou dvě kola. Že to není tak únavný. Občas se jedou víc, no a potom těch 99 kol třeba, co se tam jelo. Ale to jsou speciální závody, ale jinak dvě kola, to je úplná pohodička. Občas u těch ostatních her, když se jede třeba pět kol, tak to už začíná být takový únavný a pak ve čtvrtém nebo v pátém člověku udělá nějakou chybu, kterou do té doby celou dobu celý ten závod neudělal. Pohnojí celý závod a může to jet znova. Byť tohle je šampionát, takže tady by se to asi nestalo. No jako, mohl bych to pohnojit, ale třeba by mě to nestálo prohraný závod. Protože bych byl furt na prvním, i kdybych první nedojel z několika tratí. A už bych tady chtěl docela cíl, protože... tady na těch rovinkách to bude horší, tady zkusím se plným kotlem to projet, možná jenom trošku pustím plyn, aby se to hodilo do smyku. Tak. A nemá šanci, mě nemůže dojet už. V konce mu ujíždím. Tak. Je to tady. Tak další, třetí trať, poslední. Osmnáct bodů. Další 3000. 6100. Tak se mi to líbí. Tak a poslední session. Uvidíme, co mi tam dají. Už jsem vlastně čet předtím, že jo? Ale to ještě tak vědět. Grand Valley East. Počkat, start kvalifikace. Co když dám ne? No, tak se neodstartuje, no. To je blbý, do prčíc. Já nechci kvalifikaci. A co kdybych dal exit, tak... Konec kvalifikace, hele. No, tak se mi to líbí. Přeskočit kvalifikaci a rovnou do závodu. Stejně bych byl zase poslední, jo. Tak. Mně to přišlo nějaký divný. Jsem si nespomínal, že bych jezdil ty kvalifikace nějak takhle po každý v Gran Turismu. Tak hezky uhněte, tak se mi to líbí. Tady bude velká zatáčka. Často jsem tady brzdil o ty soupeře. A tentokrát jsem nějaký hodnej. On to nějak dobře brzdí. Těsně za mnou. Zatáčka doprava. Ježišmarja, já to tady nemám nacvičený. A mě nemůžete takhle, to asi nedopadne dobře, tato. Tahle ta trať. Co to tady vyvádím? To jezdím po trávě. Jsem první. Dobře. Jsem si jen taky vyzkoušet tlumiče. Žlutej tunel za mnou. Ježišmarja, dobrý. Žiju. No a ještě jedno kolo. Uvidíme, co tady na té dlouhé rovince. Ale on není první ten červený, jo. Co tam vyváděl. Já mám navrchy na rovince, jak to je v pohodě. No, jenže v dalším závodě, v dalším šampionátu, to už bude trošku horší, bych řekl. A tady musím dost brzdit, ale nemusím jezdit bahnem. Už jsem se viděl v tom písku, ale... Ten červený se nějak propad. Nějak mu to nesvědčí tady.
Mně taky ne. Já tady mám jezdit traktorem s pluhem. Když to beru přes tu hlínu všude. Tohle bylo blbý. Málem jsem to nevybral. A tady bych musel stejně brzdit, takže jsem si to vzal už vybral předem. Nevyčuhuj. Normálně bych ho zablokoval, ale vím, že nemá šanci, takže jsem ho nechal, ať si chvíli myslí, že má šanci. Uprčit, on si to asi bude myslet právem. No, zase jsem to tady trošku povoral. No, teď už to nedá. Jestli není někdo tady nalevo vedle mě hned, není. No, tak. Trošku jsem to zabahnil, to auto, ale jinak v pohodě. Takže všechny tři tratě na prvním místě. Ne, že by to bylo teda bez problémů. ...27 bodů. Navalte prachy a navalte za celý šampionát prachy hlavně. Teď už mám 9. Chci prachy další? No to jako nebude. Za vyhraný šampionát. No proto, 15 litrů, tak se mi to líbí. A už mám víc, než jsem měl na začátku. Teď kdybych to prodal, to je 20 litrů. Tak bych mohl koupit něco nabušenějšího, jenže tohle je klasika. Tohle nemůžu nikdy prodat. Jsem šampion. Hele, dostal jsem nový auto. Za vyhrání šampionátu to beru. To se musí odjet a parádně vyhrát celý šampionát, takže za to odměna dobrý a je za jeden zápas. No zápas. Závod. To ne. Takže. No a to jsou jako jenom tady ty čtyři, to když vyhraju, tak jsem vyhrál. A já už to zase nemám licence. Tady nic dalšího není, tady v tom. Info. A to jsou opravdu jenom tyhle tři tratě? To je zajímavý. Takže já se podívám do domu, do garáže, co jsem dostal. Demio A Spec, co to je? Taková kraxna, ale vypadá to závodně. Trošku. S tím křídlem. 94 koní, 900 kilo, co to je? Co to je za mouchu? Tak to nevypadá moc dobře už. Jako zhledově, jo, ale to ani info to nemá radši. 900 kilo, co to je? To je jaký trabant. Obsah 1500, 1,5 litru. No, tak to bych mohl prodat rovnou. No, počkat. Na co to má náhon? Nebude se to hodit na nějaký závody, abych to neprodal zbytečně a pak bych to potřeboval. To je zase náhon na předek. FF. Ale mám taky FF, jo. FR. Aha. Takže jo, tak dobře. Minule jsem to říkal blbě. Ono to má náhon, teda motor vepředu, ale náhon na zadek. No. To je zabijácká věc. Tohleto. Protože zadek to má lehkej. A s tím umět jezdit je peklo. A někam s tím vyjet je peklo. Ale pak jako závodí se s tím dobře, no zase. Akorát, když se to neumí, tak se házejí furt hodiny. Hele, já jsem tady úplně přehlídnul tady ty nějaký test aut. To je na okruhu, myslím. A tady umytí auta. No dobře, takže tohle bychom měli. A já teda můžu jet dál a to je tady ten speciální event. FR. Ale já můžu všechno. Jo, to jsou díky těm licencím, to mi ukazuje ty licence. Takže abych dohrál tu hru, tak musím dojet všechny tyhle ty závody. Potom samozřejmě ligu. Tady to dojet nejde, to je jenom pro zábavu. Tohle je taky jenom pro zábavu.
No takže jenom tady ty dvě sekce musím dojet a mám to dohraný, no tak nevím, jestli to bude úplně rychlé, ale nevypadá to jako úplně na strašně dlouho. Takže, že bych si dal tady ten, ale tady budu asi nadupanější. No je to licence B, tak podívám se tam, co tam je. Reálný McCoy sportovní auta. Tříková. Nebo teda tři tratě. Já jsem se měl podívat na info. Kvalifikaci přeskočíme. Já jsem si měl koupit nějaký ten do prčic, tuning. A tak já to zkusím, jak na tom budu, jestli mi to půjde. Já si myslím, že teď mi to asi moc už nepůjde. Tady budou asi trošku vytuněnější. A ono taky, jak já to vytuním, tak mi to taky půjde mín. Ono mi to asi celý pojede, no už mi zdrhají. No tak to nemá smysl. No tak to vzdávám, jdu tunit. Ono mi to si celý pojede a taky budu víc vylítávat v zatáčkách a všechno. Takže já si vytuním motor, no, že bych si... Ne, tohle musím vytunit, to je povinnost vytunit si nejdřív tohle auto na maximum a pak teprve kupovat jiný. Takže, no jenže já to musím tunit přes tohle. Tady musím jít do Toyoty. Tady musím dát TRD. To taky myslím v té předchozí verzi bylo nazvaný jinak. A tady musím tunit, takže ty kola by se určitě hodily. Já bych chtěl nějaký tyhle měkký a měkký. 7000, ale na to mám. Jak to vypadá tady? 6. Polozávodní. To jsou tvrdý kola. Nedržej dobře. Jako měkký. Ale vydržej díl. Nesjížděj se tak. Jenže já myslím, že tady v těch závodech se mi nesjíždí. Možná v tom grand, v tom šampionátu. Ale tady asi ne. A tady ještě mám polozávodní a závodní. 15 000 sakra. To je bez vzorku. Jsou holí. Dobře držej, ale vojížděj se rychle. Jsou dobrý na krátké vzdálenosti. No, sakra. Já nevím, já si to asi koupím. Ale za 15 to mi bude naprat, že mi to bude dobře sedět. Na to kašlu. Když mi všichni ujedou, jo. Já si musím jako první vylepšit tady motor. Tohle už mám. A já nevím, jestli tohle auto na to vůbec bude mít, i když ho vylepším na maximum. Ani nejde. 178 koní, no tak tohle, tohle chci. Takže zvýšíme kompresi motoru a časování. Za 3000 mi to přidá docela dost, takže koupíme, namontujeme 149 koní. A tohle za 10 litrů 178 koní. Tak to je zabijárna. Jasně, to musí mít 178 koní. To je peklo. A tohle. To radši už ani nejde. Tak ještě mám 11 tisíc. Že bych si teďka koupil ty kola. Ne, potřebujeme pořádný motor. Takže tohle to máme. Tohle nejde. Počítač mám. A ještě tyhle dvě věci. Vybalancování motoru, tohle mi přidá prdlajs a stojí to 10 tisíc. Tři koně. Tohle. Čtyři koně. Za 5 litrů. To už se asi nevyplatí. Ale zase nebudu úplně trapně tady kupovat blbosti. Turbo.
Můžu do benzínu koupit turbo? Dvanáct, na to nemám. To by taky přidalo dost, dobře. Chladič turba, když nemám turbo. Ani nevím, jestli je to chladič turba, ale vejfuk, ten by šel. Jo. Dáme si sportovní vejfuk za 1500. 188 koní. Polozávodní. Jasně nejlepší vejfuk to musí mít. 192 koní. A závodní. Za 4000. 202 koní. Přes 200 koní, tak teď už je to geniální. 202 koní. Takže vejfuky mám vyřešený. Co ty brzdy? Ty mi přišli, že to brzdí dobře. Co tady to řazení? Jo. Spojka, aby to rychleji řadilo. To by taky chtělo. Jednoduchá, dvojitá, trojitá. Si můžu koupit rovnou. Já jsem to někde kupoval asi blbě. Já jsem si to kupoval první, druhý, třetí a to jsem nemusel, jenom když je tam stage 1, 2, 3. Je. No tak tady si nebudu kupovat dvojitou, když pak si koupím rovnou trojitou, je to. No, ale na tu teďka nemám. Řazení. No, polozávodní, no jasně, já jsem kupoval úplně blbě, ježišmarja, takový prachy vyhozený zbytečně. No, na to nemám. Co ten setrvačník? No, tady taky si ho nemusím kupovat takhle. Koupím si tady za 900 rovnou hotovej, závodní, že jo, a uvidíme, jak to bude fungovat. A tak tohle je ta kardanka, skutečně, karbonová, zřejmě. Za 2,5 na to nemám, no. Tak můžu jet zase. Teďka už jim natrhnu vejfuk, kde jsou. Počkat. Tady, tady, tady. Podívám se teďka na to info. Grantville East 2, to znamená asi pospátku, ta trať Deep Forest Racingway, tam jsem ještě nebyl, Grantville Speedway 2. Šampion dostane 10 000 jenom. Race bonus 5 000 za míň. No ale potřebuji tam taky vyhrát, jo? Takže já tam jdu. Potřebuji všude naházet zlato. Jsem zvědavý, kdy tomu utrhnu kola. Kvalifikaci klasicky přeskočím. No, a teď jsem na to zvědavý. To chci vidět. Tam budou stát a já udělám jenom hen. Hele, co tady dělá? Se stejným autem. A tamhle taky? Oni se opičej. Skopírovali dvě auta. No, že bych nějak vystřelil úplně, to se taky říct nedá, sakra. Co to je? Teď jsem tam přidal skoro 50 koní. A oni okopčili auta o mě. No, pak mám být první. A ještě nemám, sakra, tak on to nebude tak jednoduchý. Já jsem si myslel, že teďka budu mít absolutně navrch. Oni skopírovali moji taktiku. Vzali si moje auto. A machrujou teďka, když jsem to já vymyslel. No to je dobrý. Já tady budu se vyhrát s něčím jiným, asi s nějakým jiným autem. No tak tady nemám šanci s těmihle vejfukama, teda kolama. Sakra. My udělali čáru přes rozpočet, oni to vůbec není poctivý. Jsem čekal, že tam budou stejný auta. Jak to? Co teď budu dělat? Pustěj mě sem. Lightweight. Lehká váha. To asi já nebudu, co? Zase malý odměny. Jo, vypadá, že mě to tam pouští. Už jsem psal, že bych musel jet s tou popelnicí, co jsem vyhrál. Ta je hodně lehká, teda 900 kg.
A za kvalifikaci, kdybych měl pole position, první místo, tak bych dostal taky nějaký prachy. Že jsem to vyhrál. Tak uvidíme, co je tohleto. No, aspoň tady nekopírujou moje auto. Doufám. Takže bych nějak jako jel. To se divím, že to nejde, jako že to nedrží na silnici, to chápu, ale že to nejede. Teď mám 200 koní. Co to je za zatáčku, proboha? Já jsem skončil. To nejde. Co budu dělat? To mám jít zase znovu ten šampionát tamten. To je blbost. No tak tady to speciální to není pro mě. Zatím. Tohle to je pro mě. To si chce licenci do prčic. Že tohle bylo úplně lamácký. A to se mi nějak nezdá, že by tady byly jenom 4 tyhle ty šampionáty. Když já vlezu sem. Kolik je tady? 6 závodů. Šampionát bonus 50 tisíc, za první místo 20 tisíc. Jako jo, no, ale... A tady není asi ten 24 hodinový závod teda. To je, že by to bylo až ve dvojce. A co já teďka budu dělat? Já jsem tratil všechny prachy. Tak já musím jet ještě jednou tohle, vydělat tady znova prachy. No a ještě to vytunit, jo, tohleto. Abych spíš asi koupil něco silnějšího. Budu muset, no. Protože tady to už na to asi nemá. Což je škoda, no, to jsem si toho moc neužil. Počkejte, já pojedu kvalifikaci a tady budu určitě první, doufám. Jestli to tady zase nevokopčí moji strategii. A vydělám za první místo něco. Naše ty kola bych si chtěl koupit a já bych si to chtěl vytunit tohleto úplně na maximum, ale možná bude lepší taktika, než tady blbnout tady s tou AE86. Že bych normálně si koupil lepší auto, to tunil, hrál normálně. A až budu nevědět, co s penězma, tak prostě tady do toho narvu ještě maximální všechno. Jenom tak pro srandu. Ale teďka je to, jsou to velký výdaje a málo to přidává. I když mi přišlo, že to přidalo dost, jako. No, kolik jsem měl? 170 koní. No, tak on je to jako plus 30 koní, no, tak to není zase tolik. Tak co? Jestli nejsem první, tak uvidíte. Dejte mi prachy za první místo. No proto. Ale teda těsně. Já nechci replay. Tisíc 500, no. Nic moc, ale lepší než nic. Já už mám 3400, už je to veselější. Doufám, že mě pak nebudou nutit jezdit na manuální řazení. Protože tím taky člověk může získat. No, většinou, nebo... No, někdy taky to není úplně nejlepší ta automatika, že to neřadí tak, jak člověk chce zrovna. Ty pneumatiky vůbec nedržej, to je blbý. Ale stejně dojedu první. Prčejc. Asi nebudu jezdit bahnem teda. Jsem to vylepšil jenom o 30 koní, sakra.
To nemá mít zase... Co blbnete? Rozumíte, že musím vyhrát já. Doufám. Doufám, že to chápou. No a tohle dobře zatáčím, že pak si tam vemu nějaký auto s náhonem napředek. To asi nebude zatáčet vůbec. Ale zase to nebude házet hodiny. No tohle ani tak moc nehází, no. Nevím, jak je to možný. Ale potom, když si pořídím Vipera, tak to budou hodiny furt. Jsem jenom pustil plyn trošku a hned už to jelo smykem. No, takže ještě dojedu tady ty dvě tratě, vydělám prachy a budu muset koupit nějaký nabušený auto. Ideálně bych asi koupil zase... Ne, já bych koupil... Já nevím, co bych koupil, sakra. Jestli s tímhle náhonem, když už to trošku ovládám, abych se naučil na něco dalšího. A nebo s předním třeba. Zase to dobře vytahává z zatáček. Přední. Kvalifikaci přeskočím, za 1500 korun se to nevyplatí. A možná se to vyplatí, no. A je to takový nudný, když tam jezdím sám. No, takhle se mi to líbí, jak je krásně předjíždí. Takhle by to mělo vypadat v tom speciálním eventu. Ale nevím, že tomu nerozumějí. Si budu se udělat tu licenci další, tu Ačkovou. Takže tam to potom dopadne úplně stejně jako v tom speciálním eventu. Takže nevím, jestli se s tím zatím zdržovat. Nebo spíš, asi spíš by bylo dobrý dojet. No i když zase tam by za to byly větší prachy, za ten šampionát. Než za ten speciální. To vypadá za mnou celkem v pohodě. Ne, tady do té zdi. Tak, ještě jedno kolo. To by mělo být taky v pohodě, pokud tady nenastanou nějaký extra speciální nějaký komplikace. Neočekávaný. Jako třeba jízda bahnem. Moje oblíbená. Trošku nadskočím, ale to je v pohodě. Jsou tam nějak řítěji moc za mnou. Tady trošku přibrzdím. Mě to nevyhodilo tady do bahínka. To bylo na milimetry. No, tady ještě tohle a bude to v pohodě. Trošku uberu, ať se to hodí do smyku. To už je moc velký smyk, už bychom to měli vyrovnat trošku. Co oni na to? Dobrý. To už nedají. Mizej v prachu. Tak, vyděláno to. A ještě jeden. No teďka ta převodovka vypadá, že je naladěná akorát. No. Už to má i ten výkon trošku. No jenže co já si budu kupovat za auto, sakra. Vůbec nevím. Si koupím nějaký lepší a ono bude horší. Třeba aspoň 300 koní. Asi, podle toho, co jsem viděl. No, kdybych si to ušetřil, tak jsem mohl mít takových prachů, jenže asi stejně koupím nějakou blbost. Která nepojede zase.
si to koupím za mnohem víc peněz. Ono to bude mít sice víc koní, nebo kdo ví co, ale pojede to stejně jako tohle, určitě. Než to vytuním. Uhněte doleva. Poslouchaj. Já tomuhle říkám pořádný předjetí, že jo. Sakra. Už to začíná, už zase si hraju na traktor. No, ty pneumatiky, to je jak kdybych, já nevím, jel na mejdle. Ale nebudu je kupovat, ne? Koupím si auto. Nevím sice ještě ani značku. Ale ovládá se to dobře. Mám z toho dobrý pocit. Což v těch novějších Gran Turismech, která jako úplně nemůžu říct, že bych z toho jsem měl vždycky spíš takový divný pocit, jako že to spíš nejede. Že to dělá něco, co to dělat nemá. Ale tady... tady se mi to líbí. Přitom to nedává smysl, že jo? V těch novějších Gran Turismech do toho dali mnohem víc úsilí, peněz, všeho, času. Tak to musí být jenom přesnější. Zase do bahna, ne, tentokrát ne, to jsem 219, jsem mrknul, jsem čekal, že půjdu do protisměru, že hodím hodiny a ono ku podivu, ne, ono to nějak drží, sakra. Ne, kvalitní auto, no. Ne, nesmím se nechat ukolíbat, protože oni jsou těsně za mnou. Dělám nějakou chybku a... prachy jsou v tahu. Teď jsem to krásně střihnul, až jsem se bál, že to narvu do té zdi. Jsem si blbě nadjel, já jsem si splet zatáčku, jsem myslel, že to bude na druhou stranu. Do prčice ještě to nezdám pořádně, ty zatáčky tady, no. Ale on se taky bojí. A teď mě nesmí... a teď už nemá šanci, abych ho stejně předjel. Nemá výkon. Oh no, nedaleko. Tak, to by bylo v kapse a jdeme kupovat auto. Prodám ještě tu plečku, ta asi na nic nebude. Jako co tak s autem, který váží 900 kg. Bych měl ještě odlehčit, pak už bude v mínusu s váhou. Bude se vznášet jak vzducholoď. Tak, Ripley nechci, chci prachy. Dejte se moje prachy. Bonus kredit. 3 litry. Šampion. Plaťte. Patnáct, tak se mi to líbí. To je výdělek víc, než mám. No a za tohle si mám něco koupit. No to jsem teda zvědavý, na co budu mít. Chtěl by to něco závodního asi. Asi šampion. Novou auto, zase nějakýho Trabanta mi tam dali, asi se podívám teda. Něco závodního by to mohlo být. Tak dělejte. Tam nahrává menu, hodinu. Domů, do garáže. Ježíš, oni mi dávají furt to samý. Já jdu prodávat. A můžu to prodat odsaď? Nemůžu asi. Co to je vůbec za značku Demio? To nevím. To ani není. Dá se to vůbec prodat někde? Obchod. Jo ne, to je z paměťové karty. Tak já vlezu sem. Demio, co by to mohlo být? To bude nějaká Hyundai. Ta tajná ani není radši. Nebude to zrovna Honda by to mohlo být.
Pronát? Já můžu prodat tohle moje za 3900. A když půjdu jako jinám, třeba Nissan, a budu chtít prodat, tak to je to samé. Takže já si do toho musím vlíst nejdřív. Já potřebuji jít do garáže. Potom do toho musím vlíst. Takhle složitě, jo. A teď to teprve můžu prodat. Že vlezu kamkoliv. A tady dám použitý auta a prodat. Za 10 litrů, jo, cože? Z toho má být. O moje vyšperkovaný auto za to nechtějí nic dát. No, zdá se mi to divný, takhle to prodávat divně. Že do toho musím nejdřív vlíst a potom. Co když teďka, když nic nemám? Tak to neprodám, no. Tak ještě prodám tohle. To už je lepší, když mám o 20 000 víc najednou. No, tohle prodávání je divný. Tak. 47 000 a teď jdu kupovat něco. Co bych si mohl koupit? Kolik stály ty Chevrolety? A hele, já mám na Corvettu. Kdybych si ještě trošku přišetřil, tak mám tady na tu nejlepší. Grand Sport. Coupé. Jak to vypadá? To má stejný tenhle typ náhonu. Musím změnit barvu. koní. To je o 130 víc, než má ta Toyota. Tam už bych měl asi šanci. Ty specifikace. 330 koní. Osmiválec. Info, blablabla. A to je skoro i kandidát, který bych si... A tohle. To bude mít stejně koní. A jo. Jenom v tom bude asi nějaký malý rozdíl, snad. Takže tohle bych si skoro i koupil, ale co tady máme ještě? Já bych si kouknul na myši v buši. Speciální model. 500 000. A to budu chvíli šetřit, 600 koní. No. Použitý. Twin Turbo, to zní dobře. Lancer, hele, ten býval dobrý. Co tady to nejlepší? To má nějaký motor uprostřed. To má nějaký dělo. Jak to vypadá? 276 koní. Jako Chevrolet lepší. A co ten Lancer? 266 koní, to je málo. Málo. A nový auta, nemají tady nějaký lepší? Galant. Twin Turbo. 276. Ne, slabota. Chevrolet vede zatím. Co ta Toyota? Když už jsem tady s tím začal, speciál model, na to nebudu ani koukat. Použitý. Turbo Limited, to je nějaký limitovaný, to nechci. Supra RZ. Nemá to ten rotační motor. Wankelův. 276 je málo, potřebuji pořádnou nabušenou věc. TVR. Nový, no tak na to nemám. A kolik to má koní? Jo, tak. 350. Chrysler. Dodge Viper. A ten má kolik? 440. Kolik? 80 tisíc jenom stojí. To vím, že jsem s tím jezdil. A tenhle stojí 68. RT. 449 koní. Ten je ale hezčí. Tenhle je takový ošklivější. Koncept. Ten se nedá koupit.
To, co tady dělá? Na Aston Martin se podíváme. To je drahé. 150 tisíc. Volante. Se jmenuje Volante. To vypadá ten Chevrolet. Co Mazda? Demio, hele. To byla Mazda. Co to je za divný název? 261. Já si koupím ten Chevrolet a nebudu s ním umět vytočit jedinou zatáčku, už to vidím. Ale ten by aspoň na chvíli snad mohl vydržet, že jo? Když má takový pořádný výkon. Zase to bude těžký jako kráva. 276 koní. Nissan Skyline. Subaru. To budou samý čtyřkolky. To je takový levný, jo. Jsem nějaký bohatý. Člověk vyhraje dva zápasy. Tady je všechno 270 koní. Dobře, já jdu do toho Chevroletu. Čekat. Musím koupit nový, ale to... Krucinál, že nemám na tu nejlepší. No. To se stejně asi liší jenom v barvě. Co to Camaro? 285 koní. Jo, to je tady s tím ostrým čumákem, to se mi nelíbí. Tak Corvettu koupíme, no. Dobře. Jakou chci barvu? Že by žlutou, jako z toho filmu, na který si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje ten název filmu. Tohle má jaký docela ostrý čumák trošku, jo. Ale pořádný koně. Tak uvidíme, co to udělá. Kupuju. Dívám se, jestli si tady nemůžu za 2000 něco jako vylepšit trošku třeba, kolik stojí kola. Budou mít stejné ceny. Vypadá, že jo? Dobře, jsem se bál, že tady budou stát 50 tisíc. Co ten vejfuk, ten dodával hodně. No, tady jsem si kupoval zbytečně ty vejfuky takhle postupně, když si můžu koupit rovnou závodní, že jo? Čtyřicet koní dodá jenom vejfuk závodní. To jde. Tak to si na ně ušetřím. Nebudu tady kupovat nic a jdu to prubnout. Ten speciální. Tenhle. Počkej, já jsem si do toho neset. A co se stane, když v tom... Jo, já jsem to koupil, takže v tom rovnou sedím. Už to vidím. No, tak teď jsem zvědavý, co se stane. To bude u samý hodiny, to zase nedojedu z jiného důvodu. Tentokrát s ním mám možná... Nebo ne, možná. Budu s nima držet teďka krok, si myslím. Akorát, že zatáčky nebudou držet krok se mnou. Přeskočíme kvalifikaci. No, teď to nechci vidět. No to jde konečně trošku do otáček, rychlejš. No. Ale, najznámej. Moje auto. No, ale že bych jako úplně vysvištěl, to se taky říct nedá. Vysvištím ze zatáčky. Co ta AE86 tady zkouší, když vůbec jsem s ní neměl šanci? Že by ji nějak líp vytunili ještě. No, na první místo to asi nebude. A asi ani na druhý, jak tak koukám. No, tak to je blbě. To nedopadne dobře. Takže další věc, co potřebuji, ušetřit na pneu. Rozhodně. Pak možná dojedu druhý. Ale to půjde. Si nadjíždím takhle blbě úplně. Ale toto nedrží. Nedrží to na té silnici.
Ty holý pneumatiky potřebuju. Ty bez toho vzorku úplně. Kolik stály? Aspoň 20, jo. Radši ani nevím. Takhle na to ale nevydělám. To budu muset jít zase ten první závod. Já jsem ho trošku vykolejil. To už je tam zas, jo. Když teďka jel polem. Uni. Ještě ho popostrčím. Ne. Sakra, co já budu dělat? Já budu muset znovu ten šampionát, zase ten první. Ale tentokrát s tímhle autem, no, ale to možná ani nedojedu první, protože jak to tak vypadá. To nebrzdí, nesedí to, akorát to má výkon, no. No to se nedá. No, to je ten větší výkon, no. Takhle to dopadá pak. Potřebuji pneumatiky. Tady už se to fakt nejde. Nejde to vydržet. Protože to na tom vůbec nedrží. Jenom o sekundu a něco pomalejšího než minulý kolo. Jenže minulý kolo jsem startoval. Plus 17 sekund, dobrý výsledek, to jo. Bych měl asi lepší s tou AE 86. Jeden bod. Dobrý. Ale udělal jsem nový rekord. Svůj, samozřejmě. 300 korun. Dobrý. Takhle to nepůjde. Já tady ani z toho nemůžu vyskočit. Já to chci vzdát. Oni mě to nedovolej. Oni mě donutějí to odjet všechno, abych si vydělal 500. A pak teprve můžu. Že abych dal zase ten první závod. Ten dojedu, no, už si nejsem jistý, jestli s tímhle autem to dojedu. Jestli bych neměl radši přesednout. Jenže jakou jsem měl jinou šanci, že jo? Já jsem mohl maximálně... Maximálně co? Kdybych si vylepšil AE 86, tak tady vidím, že ona to stíhá, ale na první místo taky nebude mít. Ale jakmile tohle vymakám, tak už to začne fungovat. Jenže tady se zase tolik nevydělá. No. A jestli by nebylo lepší. Udělat další licenci a snažit se spíš o ten šampionát, kde se dá víc vydělávat. A tady to dělat už s vytuněnějšíma autama. Akorát, že ten Ačkový šampionát taky nebude žádná sranda. Se držím druhej, ku podivu. Se tady plavu, jak... Už ne. Už se držím třetí. Čtvrtý. Tam je vlastně nějaká zatáčka. Ještě kdybych aspoň ty tratě měl ve oku. Ne, nemám. Potřebuji vědět, kde je jaká zatáčka, abych to nezjišťoval tady v poslední chvíli. Ale počkat, tady to mi něco říká, kdyby tam měl jít projet na plný plyn, aha, ale ne s těmahle pneumatikama. No takže první kolo, úspěšně poslední, ale byl jsem dlouho druhý. To se sice nepočítá, ale... Já jsem zvyklý z té AS86, že šlápnu na brzdy a skoro to stojí a tady nic. Taky jede víc, váží to víc zřejmě, není to odlehčený jako tamto. Třeba bych aspoň jedno odlehčení asi. Já nevím, jestli to nemám úplně vzdát, to nemá cenu tady jezdit poslední, že když udělám ani ne litr. To asi nemá smysl, teď vytočím jedinou zatáčku. Dáme exit.
Radši dojedu tam, vydělám si, koupím si kola v odlehčení. Pak tady můžu něco vymýšlet. A další licenci se mi teďka nechce dělat. Aby to sice netrvalo dlouho, ale já chci tady... Zkusím, jak to bude vypadat teďka. Jestli s tímhle budu mít vůbec šanci tady ten starý závod vyjet. Protože tady budu taky pořád v bahně. Jsem na to zvědavý. A zase na druhou stranu oni by neměli mít vůbec šanci mě dojet. Takže já se tam budu motat v bahně a oni pomalinku kolem mě projedou. Tak co to mají oni? Uvidíme. No, to tady hrabe, proto mi to nejede. To vypadá jako, že jsem pomalej, ale já hrabu na místě. Ale tady právě se bojím tohohle, že jsem málem vylít. A ten výkon to dožene, i kdybych vylítnul. No, takže to asi nebude problém. Trošku jsem se bál, ale už se nebojím. Což ještě nemusí znamenat, že to dopadne dobře. Tak bych měl si trošku brzdit. Ty parcha, co si to dovolí? Ty vodí rálák. No úplně... Jako, já bych řekl, že je to těžší než s tou AE 86, protože... Jak to má... tendenci vylítávat z zatáček. Což... A E86 neměla tolik. Tak je to paradoxně těžší. Kde? No, těsně vedle mě, no. To je výkon úplně stejný. Akorát, že horší. No a snad to nějak dám. Teď koukám na ten tachometr, který tam teďka není. Proč ta černá čára na pozadí je taková vohryzaná? Nový rekord. Oni určitě nasadili taky lepší auta teďka. To je taky možné. Jako předtím, jak jsem si vylepšil auto o 30 koní. A vypadalo to, že se nic nestalo. Možná bylo lepší, aby tam startovali protivníci pořád ve stejných autech se stejnýma výkonama, aby to mělo nějaký vliv, ale oni nějak tak trošku čítujou. No tady to černý pozadí na tom tachometru, proč je takový vohryzem? Proč to není krásný oblouk? U té trojky je to nějaký hubený divně. Nevím, co to má znamenat. A ono je to taky malý rozlišení, no, na tom PlayStationu vlastně, takže asi... No nevím, pár pixelů bych řekl, že tam chybí. No. A radši se budu soustředit tady na silnici, abych vylítnul do krásného bahínka. Už vylítávám tady. To jsou úplně v prachu pryč. Tady můžu vylítávat jak chci. Nemá šanci, ježišmarja, zase úplně ne. Jak chci, bych nemusel. Tady je ta hnusná zatáčka, vynášecí. Hlavně neházet hodiny, to by nebylo dobrý. Ale tam to byla ta malá trať, krátká, kde se muselo hodně zatáčet. Tady jak to je na rychlost, tak už to bude lepší. Snad tady už tolik vylítávat nebudu. No ale držej se, sakra. A na rovince nemají šanci moc. A mají určitě lepší auta, to přece není možný. Asi je to kvůli tomu, aby
To byla nějaká výzva, protože kdybych tady vystřelil dopředu a ve druhém kole je dojel, tak by to bylo ničem. Nebyla výzva. Au. Trošku se projedeme báně. Tady trošku přibrzdím. Podívám se dozadu, jak to vypadá. Trošku se držej. No, tohle by mělo být v pohodě. Dostanu ještě potom to auto, to taky prodám za 10 litrů. Takže budou prachy. Koupím okamžitě kola a odlehčení. By mělo pomoct. Dost. Tak. Takže ještě jedna tráť. Všechno nakoupím. Půjdu zase zkusit zaútočit na speciální event. Sekundu na mě ztrácel a půl. To jde. Už je lepší. Nový rekord. No, 3 litry, no. No ale potom, až uspěju v tom speciálním eventu, jestli se to tak vůbec stane, tak bych si chtěl udělat tu další licenci. Ono mi vlastně nic jiného nezbyde, že jo? Tam už není co jet jinýho. Si myslím. Protože tam je to rozdělené podle těch náhonů a podle lehké váhy. Takže pak mi nezbyde nic jiného, než udělat licenci další a tam schořet. Ty lidi jsou na těch tribunách nějak moc barevní. A tady bude ten zlej písek, tady se mi to nelíbí. Tady to znám i z jiných her. Jsem vždycky rozpálil. Tady na konci, nebo z Gran Turismo, že to zrovna znám. Možná nějakýho dalšího dílu tady. Tady, když to nevytočí člověk a zahučí do toho písku, tak je ztracený. Jak vypadá? Zádu? Dobře. Už se neudržím ani na rovině. To není dobrý. Hlavně nehodit hodiny. Teď mě dožené. Šmarja, nebrzdit a nezatáčet a nedělat nic. Ideálně. Drbnul jsem zadkem. Ale jenom tak o kousíček. Tohle bylo blbý, jsem jel moc rychle. To mě totálně rozhodilo, ale to ještě dám. Ne, hlavně se neotáčí do protisměru. Opatrně. Všechno ještě v pohodě. Tak. Teď prošlápni podlahu. No tak se mi to líbí. Jak to jede. Ten čumí. No, v zatáčkách mu to šlo, ale na rovince. 230. Takže horší je, že já to ani neubrzdím, aby se něco nestalo. Ještě, že tady je ostrá zatáčka. Takže on musí taky brzdit. No. Tak, nejhorší mám snad za sebou, teďka už jenom opatrně. Tam je právě tam, když to člověk rozhulí. Tak tam už je, není nebezpečný jenom zatáčet, anebo přidávat plyn. Tam je nebezpečný i na rovince brzdit. I to mě rozhodí. Většinou mě rozhodí to, že zatáčím a zabrzdím, nebo zatáčím a přidám plyn, ale tam prostě jenom jedu rovně a začnu brzdit. A to je game over. Opatrně. Kudy to jedu? Proč nejdu po silnici, pro boha? Dobrý. Kde je ta cílová čára vůbec, kdyby mě teďka někdo předjel? Je tady. Není. Až dál, jo, tak bych měl ještě velkou šanci ho předjet tady až. Tak, dobrý. Nakonec to všechno vyšlo, jak jsou daleko? Daleko. Ale zapotil jsem se teda. A to je na tom to pěkný, že já si koupím nabušený auto. Úplně jiný. S mnohem vyšším výkonem.
A vůbec to neznamená, že mám to úplně krásně vyhraný. Mám úplně stejný jako problémy. Nebo úplně jiný problémy, ale... No, 15 litrů, 10 litrů za auto a koupím kola. Okamžitě už je tam připravujte. Jde to nějak jako zrychlit. No, už mám třetí trofej, už to nemám kam dávat. Čeknu garáž, sednu si do toho, prodám to. A kupuju pneu. A co kdybych šel do jiného, do jiné značky a chtěl si to koupit tam? To schválně vyzkouším. Takže Demio, sednu do něj. Vlezu někam. Prodám. 10 litrů. Tak potom si vlezu do... Čekat. Teď nemám žádný auto. A když já vlezu do Chevroletu a dám tunit, tak můžu tunit. Já můžu tunit, jo. Nemůžu. Že mi to tady ani nedá nějak jako vybrat. To auto, abych nemusel takhle se vracet. Takže korveta. Chevy. Tunit. Kola. Závodní. Měkký vepředu i vzadu. 15 000 koupit. Nasadit. OK, máme. Teďka odlehčit, jestli to půjde. Počkat, tady nějaký modifikace na závod. O, za 85! Může změnit barvu pruhu. Ale co to dělá, to tady nepíšou. To asi jenom je kasle a vůbec nic to nepřidáno. Tak to je dobrý. Tady váha. Redukce váhy. Jo. Ale to si nemůžu koupit rovnou tuhle druhou, že ne? Zlepšení zrychlení, zatáčení, brzdění a výdrž pneumatik. A tady nejsou žádný negativa. Ale já ty negativa znám. A tady. Ještě lepší. No, to je divný. No tak já si to nekoupím, protože 25 000 nemám, tak musím jen tohle. Stage 1 vyžaduje, jasně. Takže koupíme za 1500 stage 1 a za 6000 stage 2 a na trojku nemám. 25, no. Tak to už nebude tak nutný. Takže mám 13 000. No a co teďka s těma zbylejma prachama? Mám to dávat do nějakého výkonu? Jako, já nevím, brzdy. Ty brzdy. Nějaký balanční kontroler za 10 litrů. Co to dělá? Předek a zadek to vyvažuje. To by mi možná pomohlo, protože jo, aby mi to neházelo hodiny. To je přesně jak jsem říkal, že já jedu a potřebuji jenom zabrzdit a to mě rozhodí. To by mi asi pomohlo, to chci. Takže to koupíme. Aby to při brždění míň házelo hodiny. Sportovní brzdy. Karbonový brzdový destičky. A přestávají brzdit až po dlouhém ježdění. A neunavujou se. Jako normální. Za 5 litrů na to stejně nemám, takže nic, tohle už asi, že bych si koupil jenom nějaký do motoru zase čip, bude levnej, ne, za 2 litry. Nebo Wayfuck, ten dává koně.
Úplně nevím, jestli chci další koně. No, co ten Wayfu, kdybych... Ale ten zase bude stát moc, jo, 5, no. No. Tak ten ne, tak koupíme ten chip. Počkat, a tady to umožňuje? Taky neumožňuje. Tak, chip. Přidá skoro 10 koní. 331 koní, tak. No a zkusím. Speciální event. Jsem na to zvědavý. Teďka by to nemělo tolik klouzat. By to mělo držet jak přibitý. No zase úplně ne, ale už by to mělo být použitelný. Vytočit nějakou zatáčku by to mohlo. Zároveň to bude méně hrabat. Takže lepší start, bych řekl. Tak uvidím, jestli budu mít teďka ještě šanci. Už tady v tom. Jsem měl i předtím, že jo? Jsem byl dlouho druhý, jenže to se nedalo udržet na silnici. No jo, to je odpich mnohem lepší než předtím. A no. Výrazná změna, teďka ještě v těch zatáčkách. Mám vbalancovaný brzdy, no jo, to sedí. A zase to nesmím přehánět. Jen co se s tím naučím, no ale voral jsem tam pole, já jsem ten jenom druhej. Takže pohodička. A ještě neznám trať. Teď zase si zavořu trošku. Sakra, musím to dostat do ruky. Jsem byl zvyklý, že to klouží jako blázen, teď je to přibitý. Hele, on voře. Neumí si to vytunit. Takhle se to dělá. Brzdy. Jo, a teď mě to nerozhazuje. To je super. Minule tím zabržděním to už bych byl úplně mimo. No jo, tak teďka už mám šanci. Sice vydělám míň, když tady to vyhraju, ale měl bych zase další trofej do sbírky, což teda chci. Tady budu asi brzdit. No tak teď mě to rozhodilo, ale to bylo jenom díky tomu, že já jsem měl zatočený kola na druhou stranu a už jsem musel brzdit. Hezky, jak se to chytne. Já jsem měl zatočeno doprava a už jsem potřeboval brzdit a to bylo blbý. No, tady musím brzdit dřív, to ne. Jo, to jsem se úplně zastavil. Jeď. No ale teď už je to ovladatelný, no, tak tohle jsem úplně nechtěl, tak budeme vorat oba. Tohle potřebuji vytočit hezky. Což není problém. S těma pneumatikama a vyváženýma brzdama. A je to tam. Tak ještě dvě tratě. Jo, dobrý. Půl vteřiny za mnou. To nebylo moc. Ježišmarja, nechci. Tak, první nový rekord. Dostane nějakou malou 5000, to není malý. Tam za to jsem dostával 3000, tak proč jsem si myslel, že tady nějak malá výhra? Jsem asi blbě koukal. Kvalifikace přeskočit. Já nevím, proč ta kvalifikace přeskočení trvá takovouhle dobu, jo. To ještě není nic odstartovaný a trvá to takovou dobu, než se tam objeví tohle menu. To přece má být okamžitý. Ne, tak to vypadá, že je nějaký deštivo. Ne, bylo spíš zapadá slunce, jo. Tak a tady mi to šlo, takže uvidíme. Tady by mi to teďka mělo jít úplně perfektně. První za
zatáčka, už útočím na první místo a už jsem první. No jo, jsem to vytunil, ani jsem se moc nemusel snažit. Pneumatiky dělají hodně. Počkat, ale já zapomínám, že to tady neznám. Zatáčky. Sedvle ukazují, že jsou ostrý zatáčky a přitom bych to prosvištěl úplně normálně. Možná stačí jenom pustit plyn. Nemusím zase tak často brzdit úplně, to přehánět. Tady bych ale asi přibrzdil trošku, no taky to nebylo nutné úplně. Ne, nemusím koukat dozadu zase vždycky, když se řítím do zdi. Ježiš. Moc velkou rychlost jsem nabral, ani jsem radši nekoukal kolik. To by mělo jít vytočit takhle. Tak, paráda, jenom jsem ubral plyn trošku a střihnul jsem to tam a on je za mnou parchant. Čekal, že bude dávno někde ještě před zatáčkou. Taky trošku umí řídit. Tam jsem zrovna moc dobře nevohnul. Najít? Ne, dobře. Kde jsou? Furt za mnou. Nevidím přes kabinu, sakra. No, je pryč. Už to nezvlád, držet takový tempo. Trošku se zbrzdím, aby měl taky šanci, že jo. O, už je tady. Zase můžu zabrat. Takže teďka jenom pustit trošku plyn. Mě úplně dobře najeto, ale vyšlo mi to. No, je to tam. No, ale byl furt za mnou. Dejchal mi na kufr. No, ještě menší rozdíl než předchozí trati. Ale chvílema byl opravdu daleko. Takže zbývá poslední trať. To nevím, co je. 5 litrů. A furt nemůžu přijít na to, jestli když držím tlačítko nebo zmáčknu, že se to začne rychleji odčítat. Protože ono se to zrychluje, to odčítání těch peněz. A když zmáčknu, tak myslím, že se to zrychlí ještě. Ale furt nemůžu zjistit, jestli je opravdu jo, nebo jestli si to jenom myslím. Grand Valley Speedway 2. Speedway to bude něco rovného. To bude asi pospátku ta, kterou jsem měl jako první. Ne? Bude to něco pospátku, když je to 2. U ní. Tak. Nevím, jestli musím brzdit, nebo jak to tady vypadá. Musím si to zahrát 1000krát, abych pak věděl už. To proč teď ani to, ty brzdy to nevychytaly? Jedu. Tak pěkný. Sloupy. Jo, takový hezký most. To je úplně nějaká nová trať, kterou jsem ještě nejel. A počkej, žlutý most, to znám. Oni jsou občas i modifikovaný, že kousek té tratě je ustřižený a je to zkrácený. Takže, a druhý most, to je druhý tunel. No. Takže pak člověk sice zná tu trať, ale pak kousek jede, kterým kouskem vůbec nejel. Prčic, vyhrabej se z toho, sakra, jeď! Nechtěl jsem tam dát zpátečku, to by bylo ještě na díl možná.
Tohle vypadá jako delší trať, takže tady bych měl šanci to ještě dohnat. Reklama na Nissan. Písková zatáčka. Prčic, musíš do mě bourat, ty. Diskvalifikujte ho okamžitě. No tak teď už to asi nedoženu. Ale je to třetí trať, tak celkově bych mohl být třeba druhý, jo, snad. Ty, tohle nedoženu opravdu, ale chtěl bych ještě. Ne, zatáčce brzdit takhle, jenom takhle jako pošimrat tu brzdu, to není dobrý. No, to se nedá už ani, i když mám ty brzdy vyvážený. Tak je to těžký, možná bych to měl ještě zlehčit. Odlehčit to auto, aby se to tak nerozhazovalo. Ale to je jenom v těchto extrémních případech. Ty dvě poslední, jo, to ne, teda, to nemůžeme se takhle domluvit. Ostuda. No, jsem třeba vůbec nezatáčel a ono to už se začalo stáčet doleva. Ale když jsem na asfaltu, tak to neustřelí. To můžu klidně v zatáčce mít plný plyn. A je to pohoda. Postupuju dopředu, jsem čtvrtý. Ale bojím se, že to stačit nebude. Jsem třetí, protože tady začnou ty bahna. Druhý místo bych ještě mohl dát. To dělá hodně. To vylepšení. Bych tady absolutně neměl šanci se udržet na silnici. Ty kola. A co je první? Já jsem to ještě vytáhl. Ale to ještě neznamená, že tamhle ta obrovská zatáčka písečná. Ještě neznamená, že to takhle dopadne. Ale líbilo by se mi, kdyby jo. Už to tady vořu. Nezmrvi tuhle zatáčku a bude to dobrý. Je to dobrý. Budu první. Je tady už cíl, že jo? Tady je rovinka. Tady bude cíl. No jo, paráda. Tak jsem to dotáhl ještě z posledního místa. Uf. A to jsem si už nevěřil teda, že se stane. Ale mám nadupaný vozidlo, který to zvládlo. Replay nechci, když by byl zajímavý možná. To bych tak někdy mohl pustit ten replay. Ten je ještě v hezčí grafice než normálně ta hra. Jo, určitě se to zrychluje, teď jsem zmáčknul a zrychlilo se to zaručeně. Replay, že bych to tam dal. Tak jednou to zkusím. Ať vidím, jak to vypadá. Aspoň teda myslím, že je to v lepší grafice. Že mi to tak připadalo někdy. No, se mi teď úplně nezdá. To nějak se mi to nahýbá. Nějaký plavací auto divně. A přitom z kabiny. Masakr. Z kabiny to vypadá, že je to přibitý dobře. A tohle bylo ještě v pohodě. Jak se to naklání. To je dobrý teda. No jo, ale předjíždím je. To je skoro dřevo zem. No, tohle bylo špatné.
teď jsem poslední. Tohle bylo ještě horší. To jsem si myslel, že jsem si stvrdil moji prohru. No, kdybych dole poslední, tak nevím, kolikátej bych byl celkem. Zajímavý pohled, ale vyskakuje to kolo až skrz blatník občas. Tady mě zradili brzdy. Rozhodilo mě to. Ale teď jsem se naštval. Skoro sám na silnici. Všichni vepředu. Ani nevím, jestli jsou takhle široký, to snad ani nejsou. Ty červený pruhy, červeno-bílý kolem té tratě, teď je to široký jak celý auto. Přece snad nebejvá. Běžně. Jak se to naklání, to se mi líbí. Takže budu mít nějaký závodní speciál, tak ten se určitě naklánět skoro vůbec nebude. Točím asi na první místo, ne? Tohle už bude ten první. No jo. No, to tam trošku zvoral. No a to byla jeho konečná. Já jsem tady ještě teďka musel dávat bacha na tu poslední písečnou zatáčku. Jsem provětral tlumiče, on mě popostačil. A tady to brždění, opatrný, aby mě to nerozhodilo. Potřeba nemít zatočený kola na nějakou stranu a brzdit, když jsou rovně, jenže to se dělá těžko, když to musím zrovna všechno vyvažovat, vyrovnávat. No a je to. To byl replay. Šampionát bonus 10 000, no tady jsem měl dostat 15, nebo za ten Gran Turismo dostávám 15, co to urychlím teda. Ono se to urychlí. Ale za každou tady dostávám jenom 3. Nový auto. Podíváme se, co jsem dostal. Jsem zvědav. Bude určitě stát za taky 10 000. A taky bych si to měl uložit, protože... A mám tady hezký ten. Čekat, podíváme se, co je tady dál. Jo. 300. Není to těch 300 kilometrů. Všechno v noci 2. Vytuněný auta, normální auta, mega speed, jo. To bude asi na oválu. To bude ještě sranda. Takže já se podívám do garáže nejdřív, co mi dali. Silejkty. To je pěkný. To se mi líbí. Co to je za značku? Dvěstě koní skoro. Čtyřválec, jo, to vypadá. 2 litry. Obsah. 1100 kilo. Jaký motor vepředu? To asi když jedu závody, kde je to motor vepředu náhon na zadek, tak tam asi dostávám odměnu takový auto toho typu. A když si ho vemu a zkusím ho prodat,
Já teda prodávat nebudu tohle, ale jenom zkusím, jestli za něj dostanu 10 nebo víc. Bych dostal. Taky 10, no, škoda. Mohlo být víc. Tak já si teďka vemu zase, nevím, co si vemu, ale rozhodně si to nejdřív uložím. Tak nevím, jestli to ukládám dobře, protože jsou nějaký dvoje ukládání. Ještě někde na hlavní, v hlavním menu, nebo někde tam to bylo. Ale to je asi oba stejný. Takže den 36, jo. Tam budu mít za chvíli den milion. Complete. No a co teďka? Já když si tady vemu tu korvetu, ještě ji můžu vytunit, ale k čemu mi to bude? Já nevím, jestli mi to k něčemu bude, protože tady bych potřeboval ty další licence. To asi budu potřebovat všude už, jo. No, se mě to nepustí. A tady to chce všechno už jiný licence. Takže jediné, co bych mohl tady ty tři ještě, ale to potřebuju náhon napředek na všechny čtyři a tady to musí mít nějakou lehkou váhu, ale to mi nikdo neřekne co. A tady to někde musí být info. Teď jsou jenom odměny. Ale co je? Co je lehká váha? Do kolika kilo? No, jenom lehký auta. Kolik já vážím? Lightweight engine cars. Tak to mi nepomůže celková váha. To bude asi nějaký motor, nějaký typ motoru, nějaký lehký, třeba čtyřválec nebo něco takového. Takže tady to chci jiný licence. Do těch dalších licencí bych se asi zatím nepouštěl. Takže se mě to nepustí. Tam bych mohl tou Toyotou, jenže tam má malý výkon na to. Tam nemám šanci. No, kdybych koupil kola. Tak asi stejně ne, nevím, no. Jenže já utratím prachy, šílený prachy za kola. Pak zjistím, že je mi to na nic. Kolik má to auto, co jsem dostal, koní? Skoro 200. To kdybych vytunil, tak by to mělo víc než ta Toyota možná, určitě teda, víš. Tak je otázka, jestli nemám tu nic spíš tohle, na tu lightweight, nevím. Ale co kdybych si koupil spíš něco s náhonem na předek? To by mohlo být Mitsubishi třeba. Koupit. No to je MR, to ne, to je náhon na všechny čtyři, ale to by se taky hodilo. 276. A tady je blbý, že takhle musím procházet všechny ty nabídky. Ale to neznamená, že když je nejdražší, že má největší výkon. Si mu třeba tohle, GTO. 221 koní. Kolikže měl tohle? 276. Jsou úplně stejný, akorát jiná barva asi. To ani nemám. Mám tady na to. No to je furt to samý. Ale s tím zase nic nevyhraju. Protože zase nemám kola, nemám nic. No, takže co teď? Tady bych potřeboval další licenci. No. To bych na to taky neměl. I když možná tady bych mohl jet. Žádný restrikce na auto. Takže tady bych mohl jet s tou korvetou. To ani tady nejsou restrikce. Nejsou, to je jenom o licenci. No jo. No jo, ale tady už budou nějaký závodní speciály, co tam vidím na obrázku. A tady. Tady jsou ještě normální auta. Takže tady bych možná ještě měl šanci, ale to bych musel udělat tu licenci, což se mi teďka nechce. A speciální event. Mám jediným tohle možný. To nevím teda.
S tou Toyotou to by bylo blbý, no. To je spíš takový... Že bych si vzal tady to Silently a tohle vytunil. To mě tam pustí určitě, že jo, s tím letím. To zjistím jako jenom, když tady na to kliknu a pak zase půjdu zpátky. Nepustí mě to ani s tímhle. Tak já fakt nevím, co to chce. Lightweight engine, co to je? Teď se tady musí nějak dozvědět, ne? Lightweight engine, tady není žádný info. Šampionát informace. To je jenom o tratích. A to Toyota mi to teda bere, jo. Vemu, zkusím tohle a jdu tam. No, tak mi to veme, no. Jenže to vím, že z ní nemám šanci, to jsem zkoušel. Tak bych musel ještě nějak vytunit, ale to se mi nějak nezdá. Když já nevím, jako kvůli čemu mě to tam pustí. Tak já ji asi koupím ty kola, no, ale to nevím. A to ještě zkusím, abych viděl, jak to vypadá, jestli vůbec nemám šanci, anebo možná trošku. Vyzkouším start. To je zase tady ten malá trať. A ještě pospátku. No, to moc jako, že mám šanci, nevypadá. Musel nakoupit pořádný tuning. Kola a všechno. No to bez těch kol nejde. Já to zkusím teda ještě, ale to, no, utratím prachy, no. Jestli by to nechtělo nějaký lepší, ale já nevím, já nevím, co mám koupit. A i kdybych chtěl koupit nějaký jiný auto, tak mám smůlu. Protože, jako, já nevím, který. Lightweight engine, co to je? Počkat, když si takhle vlezu tady do Toyoty, tady se podívám na... tu korolu, tak se tady nic nedozvím. FF náhon napředek, počkat. Speciální model, se na to podívám pro srandu. Hezký. Použitý. Koupit. AE86. Info, blablabla, 1,6 litru. A nebo jestli mám mít odlehčený auto? Ale to jsem měl i toho Chevroleta. Jak je to tady s tím odlehčením, jak jsem s tím dopad? Mám jednu první tu. Čekat, jak vypadá závodní modifikace. No. Základ je hezčí. Tak dobře, já to jdu vytunit. Chtěli to, tak to budou mít. Kola. Závodní. 15 litrů sakra. Kupuju, než si to rozmyslím. No a potom, to turbo, 12 500, no to nemám. Tak co ten Weifuk, tady jak jsem, Weifuk už jsem měl koupený, nejlepší mám, dobře. Brzdy, na ty asi kašlu, protože potřebuji jet, jenže tady už ničím nepojedu. Set litrů, 5 litrů, tak já to ještě asi tam šoupnu, abych byl lehčí. Pod
potom, co ta převodovka nějaká lepší, to asi na to se vykašlu, něco do toho motoru bych ještě koupil. Tohle nejde, počítač mám, vylepšení ventilů, a to tam asi dám, i když to dává minimum. A to je blbost, zase to tam, ne, nebudu, já radši ušetřím na turbo. Tak potom tady mám ještě tlumiče, stabilizátory, to aby se to nenaklánělo, stabilizátory, to by potřebovala ta korveta. Tvrdý. Tyhle jsou nejtvrdší a mají nejvyšší pérování, nebo co? Nebo hodnocení. Ale tvrdý pérování neudělá auto rychlejší. Měl by si vybrat to, co ti nejvíc sedí. Proto je to tak levný, abych si vybral, co mi sedí. A to nechci, tady to je v pohodě. Taky nechci. Takže já nevím, co chci. Asi nic nechci, já chci šetřit na turbo. Ty brzdy asi jsou zatím taky asi v pohodě, takže zkusím to teďka. S těma kolama by to měl být zase ohromný rozdíl teďka. Tak se na to zvědavý, jak to dopadne, jestli budu mít šanci. Sice to bude líp sedět v těch zatáčkách, ale ten výkon se mi moc nezvednul. Takže asi je stejně nebudu moc dojíždět, ale aspoň nebudu vylítávat ze zatáček a možná pomalu k ním dolezu a předlezu je. Uvidíme. Ani to neprohráblo. Což nevím, jestli bylo kolama nebo výkonem. Každopádně, zatím teď jsem teprve pustil plyn, jinak celou dobu to se dělo. Asi jsem ho měl pustit dřív. Tak jsem úspěšně poslední. Můžu se pustit do toho předjíždění. Ale přes bahno ne. Prčic, přetočení, všechno špatně. Ale pořád si nemyslím, že by to ještě nešlo. Jako teď už by to nešlo se dostat na první, ale jako když bych to odjel dobře, tak to odjete nějakým slušným místě. Což je mi k ničemu, já potřebuji zlato. Chci zlato. A nevím, jestli s touhle Toyotou to půjde teda. Kdybych, no uvidím, no to turbo, kdybych tam dal, tak jako se to taky zlepší, ale jestli o tolik, abych měl opravdu šanci být první, to nevím. Ten se to nějak naklápí taky. Asi jsem měl koupit ty stabilizátory. Teda. No to, já to jezdím po dvou skoro. Co ještě popuženu. Mohl bych aspoň pátý. No tak za to moc peněz nedostanu teda. No jsem si nevšiml, že se to takhle naklápí teda. To koupím ty stabilizátory, nějaký tvrdý. Jenže když koupím tvrdý, tak ono to asi bude méně sedět. Se to nebude tak naklápět, ale bude to víc klouzat. Což úplně nechci. Takže možná nekoupím ty nejlepší, nebo nejtvrdší teda. No, projedu si tady všechny ty závody, uvidím, něco málo vydělám. To vůbec nemá cenu kvalifikaci, to by byla jenom poslední, zbytečná ztráta času. A hele, to má. Poprvý. To je ta japonská trať, ne? Taková bez bahna. To můžu opírat o zdi. No jo, sakrále.
Nahejbá se to hrozně, to budu muset vyřešit. No, ale s těma pneumatikama je to úplně něco jiného, dokonce jsem první. Nevím, jestli mi vydrží, protože ho slyším za sebou sakra. Ale tady nemusím se bát bahna, takže to peru i do zdi. Na plný plyn. Musím asi trošku ubrat. Jenže teď mě předjede, jo. Ale že bych ho zablokoval. Si to stihnu. A tady to úplně asi nebude potřeba, ale já jsem první. Takže tady by to šlo, že bych si vylepšil reputaci z toho minulého závodu. Okamžitě musím koupit ty stabilizátory, to se nedá tohle. Takhle se tady převracet. No, zatím se držím na prvním. Já to tady ještě trošku pobouchám. Udržet to do cíle. No sakra, ještě že to nejde převrátit tady v té hře. Protože teď už jsem viděl, jak to šlo úplně na maximum, jak už se to zaseklo. No, a on se zasek přede mě hezky. Trošku mě rozjel, ale bohužel to nestačilo. No. Škoda. Nevadí. Já jsem ani nepočítal, že bych tady vyhrál, ale ku podivu málem jo. Demio tam jel na posledním. Demio GLX. 3 body. Jsem třetí, 7 bodů na prvním 18. Už asi nedotáhnu z té poslední tratě, co bude teď. No, viděl jsem 3 litry, to jde. Jsem měl vyklopený světlo. To mě zajímalo tady ty vyklápěcí světla. Když potom mrzne. A zamrzne to. Tak jako člověk nemůže jet v noci třeba. Musí rozmrazovat i světla, kromě stěračů. Deep Forest 2, takže to je pospátku. To taky nemám nacvičený. Já to mám sotva povědomí o tom, jak to vypadá po správném směru. Z bahínko trošku. Se nevyplatilo úplně, ale aspoň žiju. Aspoň nejsem ve zdi někde. To je zajímavý. Doteď jsem si nevšiml, jak se to naklání hrozně. No, ono taky se to asi tolik nenaklánělo, protože to tolik nesedělo díky těm pneumatikám. Ono to klouzalo. A teď, jak je to přibitý, tak se to o to víc naklání. Jako kdyby to šlo převrátit, tak už jsem dvakrát aspoň převrácený. Přes ty stromy jsem prdlaj svěděl. A nevím. Když ještě koupím to turbo a ty... Tak jako možná by to šlo, no. Ale... Zase... Ty větve nikdo neostříhá, tady se závodí, já nevidím. Dal jsem to přes pole, to je moje oblíbená zkratka. No ale tady je vidět, že na rovince mi to nejede. No, divím se, že se držím na silnici, když tady vyvádím takovýhle věci. Bych se čekal bych od sebe, že už budu otočený do protisměru a konečná. Jako podivu nějak to vždycky vyrovnám. Ale vidím zatáčku, to se mi vůbec nelíbí.
Trošku jsem to přidřel čumákem, to bylo blbý. Ale hele, já ho dojíždím. Ještě popoženu, protože je pomalej. Mám takové zvyku vždycky mu pomáhat. Co mi to úplně nepovedlo. Já ho nepředjedu, sakra. Aspoň toho posledního jsem chtěl dát. Ty větve nevidím. Původně jsem to chtěl vzít jenom spuštěným plynem, ale pak jsem přešáh na brzdu radši, když jsem to viděl. No, tak to bude poslední, no, tohle už nedám. Ale snažil jsem se. No, tak dejte mi pár korun a já si půjdu koupit stabilizátory a převodovku jsem si ještě nikdy nekoupil. Demio na třetím, jo. A celkově jsem lepší než Demio obot. Aspoň, že tak. Kolik stálo to turbo? To bylo nějakých 15 litrů, určitě na to nemám. Kouknu se na to, ale nevím. A je zase škoda ztrácet čas tady s tím a vydělávat tady 300 nebo kolik, když můžu znova odjet ten závod, který už se mi povedl. A vím, že tam vyhraju. Čekat, já musím sem. A vydělat pořádný prachy. Takže to turbo, kolik stálo to turbo? 12,5. A potom to poslední. Toto ani neumí. Třetí to taky neumí a druhý to taky neumí. Aha. To taky nebude žádný vývar. Ale pár koní by to přidalo. No. Ale já potřebuju hlavně ty stabilizátory, na kterýma jsem ofrňoval. A počkej, teď to ještě. Sportovní, závodní, co to dělá. Takže můžu to ladit. Zase. 20 různých nastavení. To úplně nevím, jestli jako je jenom, abych to mohl ladit, výhoda, anebo jestli to dělá něco i automaticky samo. Já chci hlavně stabilizátory. A dělá brždění více těžké. A měkký. Redukuje kejvání a přetáčení jako na střechu, což bych potřeboval. No, tak já nevím, sakra. Když si vemu tyhle ty tvrdý, jako říká mi to, že mi to neurychlí auto, no to je mi jasný. A hlavně, aby mi ho to nezpomalilo. Asi koupím ty nejtvrdší. Asi zvlášť každý. Tak, a montovat. Tohle taky. Tak, co tady máme ještě? Brzdy, řazení, takže, co kdybych si dal ještě redukce váhy, za 20 litrů na to můžu zapomenout, takže, že bych si dal ještě tady to závodní pérování, no tak na to můžu taky zapomenout, takže bych si dal řazení. Na to můžu myslet, ale já bych chtěl rovnou to nejlepší, tak na to můžu zapomenout. Spojka, trojita. Ideální pro auta s hodně vytuněnýma motorama, to jsem já kupuju. Tak
Takže spojku trojitou, tady ten setrvačník závodní mám koupený. A karbonová trubka na převod z motoru do kol. Nainstalujeme, to myslím taky pomáhlo. No a tím jsem skončil. No, všechno jsem utratil, teď už na turbo nevydělám. A můžu zkusit znova tenhle ten závod. Jestli uvidím nějaký změny. Aspoň se to nebude tolik převracet na dvě kola, si myslím. Když už nic jiného. Takže to by mi mohlo pomoct a možná bych se mohl dostat trošku na lepší umístění. Skoro třeba to vyhrát, že jo? Pak bych měl splněno a musel bych už dělat další licenci, abych mohl něco dalšího dělat. A nebo koupit jiný auto a to tunit, ale na to nebudu mít prachy. Tak uvidíme, jak to teďka dopadne. Jsem do toho narval takových peněz. Vůbec to nezvedá cenu toho auta, to je takový podvod. To je odpich vždycky. Ale oni mají taky takový odpich. No, jako to lepší, ale že by to byl nějaký zázrak. Jsem čekal větší přibytost. Ale jsem třetí. A útočím na druhé místo. Dokonce jsem první chvíli. Jsem zase třetí. Čtvrtý. To půjde. Možná. A člověk se s tím vždycky musí zžít, s tím novým vytuněným autem. Protože to dělá zase trošku něco jiného. Musí se jinak brzdit, jinak zatáčet, jindy. To nejde hned umět. No, teď jsem mu pomohl, žádný pomáhání nebude. Tak, jsem aspoň druhej. Ježiši. Dobrý. To jsem to vytáhl na druhý místo. Tak to jo. To jsem docela spokojený. Uvidíme. Je tam zase Demioje. Čtvrtý. No, to tam musí být, jo, když to má 900 kg. A je to tady o těch lehkých autech. Light engine. Možná tím myslej třeba celkovou váhu taky. Kdybych odlehčil třeba to Camaro, nebo co to bylo vůbec? Corvetta. To bych musel vyndat motor, abych to odlehčil tak, aby mě sem pustili. Tohle je to v noci, to bych měl dát úplně v pohodě tentokrát. Jsem byl předtím druhej. Myslím. Tak teď by to mělo být úplně v klidu, když už tady nebudu lítat po dvou kolech. Ale kdybych se aspoň viděl na to turbo, byl ještě spokojenější. A nebo bych mohl prostě vyhrát na prvním místě celkem tenhle šampionát a nemusím kupovat už žádný turbo, co to dělám. No, nechtěl jsem ho popohnat. Jsem druhej. Jsem první. Tak to bylo rychlý. Jsem měl asi ubrat trošku plyn a neměl jsem to takhle zapíchnout do té zdi. To mě dost zpomalilo, ale furt jsem první. Takže tohle by mělo být v pohodě. Snad. Pěkně jsem to projel, jenom jsem pustil trošku plyn. Ale on je za mnou, on to taky projel hezky, ale už mě snad nepředjede, ne? A tady i může teďka, to je první kolo, takže tady mi to stejně nevadí. No, je rychlejší, sakra. A když si koupím turbo, tak bude mít po vtákách.
se tady jedu za 4. A vůbec nekoukám, tu přehodovku vůbec neřeším. Ale ono, nějaký člověk začne řešit, tak to jí musí řešit konkrétně na každou trať. Protože každá potřebuje jiný vlastnosti a pak si to rozšteluje, pak to zapomene rozštelovaný a vyjede na jinou trať, kde vůbec nemá šanci potom a musí to asi přeštelovávat, takže možná je lepší na to zapomenout. A pokud to jsou takovýhle niance, tak to by mě snad dohnat neměl. No já jsem první, tak se mi to líbí. Tohle je ta lehčí trať, no, že tady nemusím dávat bacha do těch zatáček, a když mi to nevíde, jak se prostě opřu o zeď. Než to u těch ostatních, tam kde vlítnu do písku, nebo mě to otočí do protisměru, tak to je blbý. Jsem se sakra nepodíval, jestli to tam vůbec ukazovali, ten žebříček. Jak to vypadá? Kolikátej jsem celkově? Jsem to nějak odklikal, že mě to nikdy nezajímá, teď mě to zrovna zajímá. No. Deep Forest. Bude horší. Začátek vypadá slibně, i když vlastně počkat, já mám ty to naklápění lepší, že už to nebude jakový problém. Ale nemám to s tím tady vyzkoušený, jo. Jsem teďka trošku ubral a takhle to dopadlo, no. Oni evidentně neubrali. Ten tady popohání radši, když to vidí. Mám 6, no, to není dobrý. Spíš na ty zatáčející se tratě. Pěkně jsem to prosmikoval. Do bahna ne, pro boha. Do druhého bahna taky ne, no už jsem zase poslední. Takhle to zhnojit. Ta silnice je jenom 10 metrů široká, možná víc, je málo. To jsem pěkně projel teďka, se musím pochválit. Zase ty stromy, je to přes který není vidět. Není vidět přes auto zase, trošku pustím plyn. No tak tohle už ani ty gumy nezvládly udržet. Tady jdu furt první kolo. Jsem pátý jenom díky tomu, že do mě naboural a pohnal mě, kdyby mě předjel. Kdyby do mě nenaboural, tak mě předěl. No tady, tady mám teda brzdit, jo, podle vás. Já to dokážu převrátit snad i s těma stabilizátorema. Tak oni to vytáčejí, to není možný. No, oni mají lepší motory, no, mají ty turba, který já nemám. Uhni, potřebuji tě předjet a ne do tebe bourat. Mě nepřekážel, tak jsem byl před ním. No. No, oni nějak neujíždějí. Asi to byla složitá zatáčka, nejenom pro mě. Ne, já chci být aspoň předposlední. Tak poslech mě. Zatím teda. Hezky jsem zabrzdil, bez použití brzd. Jsem čtvrtý, paráda. Takhle by to mohlo dopadnout klidně. Taky, že to tak dopadne. Tak, jsem čtvrtý. Celkově to bude tak, asi taky čtvrtý. No. Demio druhý, jo. No.
A celkově jsem druhej, no. A dej mi ho čtvrtý. No tak to jde. Stříbro. Dostanu nějaký auto za stříbro. Jestli jo, tak to bude nějaká plečka za 5000. Tak jsem zvědavej. Asi nedostanu nic. To už bych asi tady bylo napsaný, že jo? Stříbro, ale to je dobrý. Jde to. Blbý je, že já nemám na nic, že jo? Já potřebuju těch 15 000. Což znamená... Co to sakra je? To je Toyota. Tohleto. No 20 dokonce to bylo, že jo? 12,5. A něco tady bylo 20, to bylo to odlehčení ještě. 12,5, hele, takže já na to mám. Takže asi to koupím. Počkat, kolik to přidal? No nic moc, no. Ale tak furt lepší. Možná díky tomu bych teďka vyhrál. 217 koní. 250 korun mi zbylo. Tak já to jdu zkusit ještě jednou. Jestli mi to teďka řekne, už jsi moc těžký, už tam nemůžeš, tak bych to musel se odmontovat. Ani nevím, kolik váží to auto, když tam se mnou soutěží to 9-kilový. No ještě je tam potom pár věcí, které se dají vylepšit na tom motoru nebo na tom výkonu, aby se zvednul, ale už tam toho moc není. Potom ta váha ještě dolů trochu by mohlo pomoct. Takže tady jako zlato dám časem. Jestli ne teď. Takže jsem druhý. Tak já když zatáčím a pustím plyn, tak se to začne přetáčet dost rychle. Sakra, jsem to udělal blbě. Já jsem ztratil. Moje chyba. To vořu. Že by mi to turbo nějak pomáhalo, asi nějak říct nedá. Teď jsem to projel dobře. No, taky občas použít tu brzdu je taky dobrý. Mě to nějak přestalo sedět nebo co, sakra? Tak jedno jsem vytlačil do pole. Tak tady budu asi druhý, no. To je škoda. Tady to šlo za jedno první. A tak třeba se zlepším v těch delších tratích, no. Sekundu jsem ztrácel, to je možný. Jak tady může Demio být čtvrtý? Co to je? To je nějaký vytuněný... Kolik já vážím? Kde mám? Proč nemám někde váhu? 3 litry, sakra. Málo, málo. I když vlastně... To vlastně to samé jako v GT lize, když jsem byl první. To není tak málo, no. No ale tady to zase nevidím na to první místo. Celkový, na zlato. To nebude ono. To nepůjde. I když teď je ta hodná trať. Takže tady bych to viděl. Jakože jo. Ale to je tratí, ne mnou. Nejrychlejší trať 54.312. To stejně můžu zajet až v to druhý kolo, protože tady to je s tím startem, tak to je pomalý. Celková
Celkový rekord 1.56. No, už jsem první, tady on vůbec neví, jo, že se má jezdit tady po stranách. Takže tady vyhraju, kdo by chtěl ho nějak přesunout na poslední místo toho, co byl minule první. Aby ztratil hodně bodů a já měl ještě šanci vyhrát úplně první. První místo v šampionátu. Protože ten další závod asi první nebudu úplně. To jsem líznul tu seď. Bylo mega těsný. To nebylo, no bylo, bylo to těsný. Nemám asi vůbec brzdit, protože když brzdím, tak je to pomalejší. Ten průjezd, než když to tam opřu. No, teď se mi to nevyvedlo. Stabilizátory to stejně nevyvážely tentokrát do pročic, tak teď jsem to odmrvil. Ten parchant. Tak člověk zaplatí tady takový prachy za stabilizátory, celých 600 nebo kolik. A stejně to hodí na dvě kola. Takový jednoduchý závod, já ho nedám ani ho nedokážu zablokovat toho za sebou, aby mě nepředjel. No, 18 bodů, no, to by musel být poslední, abych tady měl šanci. No, tak ještě to dojedu, nebudu to vzdávat, samozřejmě. A nejhorší je, že za to nedostanu ani auto, který bych mohl prodat za 10, nebo aspoň za 5. Kdybych tyhle tři závody zajel v tom prvním zápase, nebo v druhém, tak bych měl peněz, to už bych měl hodně. Skoro 100 tisíc bych měl. No a teďka mám kolik, ani radši nechci vidět, kolik tam bylo. 5 možná. Jenže asi jezdit furt dokola je jeden ten závod, který už mám vyhranej, to je taky nuda. Jenom v nouzi, úplně největší. Což brzo nastane asi. No, tady mě úplně seřežou. Obávám se, že ta Toyota tady na to nemá. Ještě můžu zkusit to maximální odlehčení, ale podle mě to pak zase začne víc klouzat, že to bude ještě méně sedět právě. Ta váha přece jenom taky dělá to, že to líp sedí. Když to zase není moc. Jako u Vipera. Co to je tenhle ten červený? Píchnu kola. Vypadni sakra, nevidím. Mě hezky zabrzdil. Teď už mě brzdí až moc, sakra. A tenhle zelený, co se tady zase motá. No, ještě žlutej se tady bude motat. Jděte pryč, nechte mě bejt. No a teď dobře, můžu být klidně poslední a tady nemusím vůbec bejt. Ty parchanty. Poleze mi do obrazu. Tak, už jsem zase na svým. Teď si to vyřídím tady s těma dvouma. Co to je, sakra? Ale jsem druhý. Že by mi to k ničemu bylo, ale by mi k ničemu bylo asi to, kdybych byl první. Jako určitě teda, protože to se nedá tamhle toho, to by on musel být poslední, ten první, ten červený. Pak by to ještě šlo. Ale takhle. Takže mě klidně můžete nechat vyhrát, jo. To vůbec ničemu nevadí. No se ještě podívat, jestli rostly houby, nic neroste, takže jedu zpátky na silnici.
Já jsem pořád třetí, jak to možný? Člověk se tady uprostřed závodu jde podívat na houby a je třetí. A dokonce je druhej. Dokonce se přibližuje k tomu prvnímu. Ještě ho popoženu. No, už jsem ho popohnal. A tohle to neumím projet. Jeď. Já to dám. A budu první. Jsem první, zázrak. Zázrak se stal, ale k ničemu mi to nebylo, protože jsem stejně celkově druhý. Jo. Ty jo, do. Ten je za mnou plus 0,068. Cože, my máme stejně bodů. No a jak to, že já nejsem na prvním? Já začínám od A, chci být na prvním. Normálně podvod. To já nesouhlasím. Jsem to měl vyhrát teďka všechno, měl jsem mít zlato. Okradli mě. Zase. To už se mi jednou taky stalo někde. Jsme měli stejně bodů, já jsem byl zase samozřejmě druhý, vždycky. Mohl tam být zlatý pohárek. Teď bych se zase tunil, já za to ani nemám. Ne. Tak vy mě budete tak dlouho rozčilovat. Oni chtějí, abych to tady hrál tisíckrát dokola. Jenže to se hošánkové spletli. Protože žádný tisíckrát dokola nebude. Protože... Nakopnu korvetu. Zajedu si jenom takový výlet. No, se tady podívám na něco. 3000, potom 15. To je 6. Asi dám tohleto. Tady si vydělám pořádný prachy, pak si dotuním tu AE86 na max. Vyhraju to na zlato a šmitec. Příště budu dělat licenci B, teda A. A to budu zase z nula penězma. To asi není chytrý. Uvidím, tohle to vyhraju a uvidím, jestli to ještě narvou do té Toyoty, protože jako snažit se tam dojet na zlato je sice hezký, ale nic z toho vlastně není, že jo? Akorát ty peníze všechny utratím. Místo, abych si koupil další auto a odjel tu Ačkovou licenci. Jenže... Otázka je, jestli tam na to nějaký auto bude mít i za tyhle ty peníze. Rozhodně bude větší šance, než když všechno narvu do Toyoty. Pak nebudu mít ani na to auto nevytuněný. No, to bude asi lepší. Jo. Nechat to na později, tady ten zlatý pohár. I když já bych chtěl vědět, co za to dostanu, jako za další auto. To se mi taky líbilo zjistit. Tak to zjistím později. No. Tohle přece jenom se ovládá líp, no. Já se trošku bojím, jestli to není tím odlehčením. Že tohle není tak odlehčený, tak... Oni tam sice nepsali, že by to mělo nějaký nevýhody. Ale já to znám. Tak... 5 sekund na mě ztrácel.
Ale tady to jde, jo, protože tahle ta korveta, ta je nabušená. Oproti ostatním autům, co jsem tam koukal. Nový rekord, ale. Jenže... Jakmile budou ty další závody na ty jiný náhony, tak tam už jsem neviděl. Tam jsem viděl vždycky ty auta, co měly tak 270 koní. Nic, co by se blížilo korvetě. Tak tam to už bude asi mnohem vyrovnanější. A nebo to s tím prostě neumějí, že jo? Tady si taky můžou všichni vzít korvety a předjet mě. Nevím, co tady vymýšlej. Hlavně, že když jsem si vzal AE86, tak si ji vzali všichni a teď tady žádná není. Jestli není vedle mě tamhle někde. Co je tohleto žlutý? Opičí se aspoň barvou, když už nic. Tak tady budu zase trošku vylítávat. Tak já bych mohl zkusit jiný pohled. Jestli úplně dobrý nápad. Když na to nejsem zvyklý teďka, to není dobrý nápad. Vůbec to není dobrý nápad. Radši nebudu vymýšlet blbosti. Co nejrychlejš dojedu, vydám prachy, prodám auto. Sakra, ale chci vědět, co za to dostanu. A ten speciál... Event, to auto, nějaká plečka, to taky vím, ale sakra. A navíc nejhorší je, že já nevím, jaký lepší auto bych si tam koupil, takže musím vylepšovat tu Toyotu, když ta tam aspoň funguje. Ale zase na druhou stranu nějaký bych mohl vydělat. No nemohl. Takový tam nevydělám. Prostě to vyhraju tou Toyotou a hotovo. Oni tam nejsou za mnou, kde jsou? Nejsou tam. Šli domů. Vidím je na mapě. Radši to nebudu moc řešit, nebo to přeřeším, ale dopadne to zle. Vždycky jsem to vytočil, ani jsem to neodřel. To bude rekord teďka. Nejrychlejší 1.02. 0.57. O 5 sekund rychlejší jsem byl. Plus 6 sekund. Sakra. To je masakr. Novej rekord. Za nový rekord mi nic nedají. No a poslední tráť. Se přeskočím kvalifikaci, tady by to nějak... To byla asi zase jiná hra, kde šla ta kvalifikace automaticky jako v základu přeskakovat. Asi. Možná to bylo Gran Turismo 2? A je, tohle je s tou písečnou zatáčkou. Tu nemám rád. Jsem tak rychlej, že ten přede mnou nestíhne ani uhnout. No, už jsem první. No, tady z té strany teď já musím zatáčet a do toho ještě brzdit. To není dobrá kombinace. Ale vyšlo to. Mě to nesmím přehnat, tu rychlost tady, není potřeba se takhle hnát úplně. No, patrně do tunelu. Tak. A zase už to vzdali, už jsou kilometr pryč. Tohle nebylo dobrý. Asi jsem měl přibrzdit a ne jenom pustit plyn.
pryč. By tam mohl být vidět, jo, něco žlutýho jsem tam zahlíd. Nějaký pixel. No a teďka ještě dojde tady tu druhou. Teď jsem více rozjetej, takže teď to bude ještě nebezpečnější. No, přesně tak. Ale zvládl jsem to. Podívej, jsem se i udržel na silnici, to už jsem ani nedoufal. Nemusím spěchat. Náskok. Tady je to nejhorší. Tady to ještě pořádně neumím projíždět. Přibrzdit to tady prostě chce. A tady do toho... Jo, poprvé jsem to projel, abych nezajel do zelena. Sice úplně tak nějak divně a amatérsky, ale nebyl jsem v hlíně. No a teď už je tady jenom cílová rovinka, oni jsou zase kdo ví kde. Je to tam. Rekord novej. Minuta 6 na kolo. Plus 7 sekund. Ten za mnou. Demiot je třetí. Divný. Tak, navalte prachy, navalte auto. Já jsem se ještě nerozhodl, co s tím. Jestli vylepšit tu Toyotu, anebo... na to vykašlat a radši šetřit na další auto, protože... třeba časem vyhraju nějaký auto, který bude lepší než Toyota a půjde tam. A nebudu muset tady do toho cpát prachy. No, tak musím nacpat ještě těch 20 tisíc, že jo, na to odlehčení, nebo nemusím, ale chci. To tam nacpu. A asi musím tady přesednout, takže asi přesednu do... Jo, tohle to chci ještě prodat. My nemůžu dát taky jinou barvu trošku. Potom to... prodám. Tak, pak si sednu do Toyoty. Toyotu vylepším. Koupím jí turbo. Ne, já jsem chtěl koupit odlehčení. Turbo už má. Co ten chladič, kolik to dává závodní? Nic, aha. Tady odlehčení. Čeká, tahle ta modifikace, to zase... To nevím, jestli tohle to něco dává. Každopádně stojí to stejně šíleně. Podle mě to nic nedává. Nevím. Žádný info o tom není. Redukce váhy. Tady píšou pořád, že to bude lepší... furt lepší než to předchozí, no. Dobře, já jim věřím, no, ale nevím. Tak 20 litrů, nevím, jestli za to stálo, kolik vážím. Vlastně tady ani nezjistím. Tak, a tohle to mám vyřešený. Vejfuk mám vyřešený, brzdy nemám. Motor, tam jsou samé blbosti. Převodovku, to možná jako jo, ale počkat, to pérování bych tady mohl dát ještě závodní za 15, jo. Já nevím, jestli je to potřeba. Polozávodní. Je to tvrdší. Může to být laděný po milimetru. A je tam 10 úrovní, který můžu nastavovat. Já právě nevím, jestli náhodou to není jenom o tom, jak jemně to můžu nastavovat a přitom já to nastavovat vůbec nechci. Takže jestli to můžu nastavovat jemně nebo ne, anebo 20 různých levelů nebo 10, je mi úplně jedno.
tady 10 různých levelů po 2 cm. Já koupím tady to nejlevnější. Něco to bude dělat a ručně do toho hrabat stejně nebudu. No a ta převodovka. Tohle mám. Převodovku mám, tohle taky mám, takže už jenom opravdu převodovka. 10 litrů. To je zase to samý. Já si to koupím. Tohle musí mít pořádnou převodovku, když do ní nebudu hrabat. Takže tady odsaď je to všechno, s engineu tam jsou nějaké blbosti, které nepotřebuji, tady jsem nekupoval nic, tady mám všechno, skoro všechno, už to skoro všechno tady mám, takže já zkusím. Naposled ten event. A teď už to musím dát. Vyhrou nějaký auto. Uvidíme, jak to dopadne. No, doufejme, že tady v tom prvním nejkratším nepohořím. Ale uvidíme. Jsem na to zvědavý. Jsem úplně odlehčený, jak to jde. No. Může by to byla úplná nějaká krasojízda. Se říct nedá. On mě vyhodil do pole. Má červený poklice nebo co tamhle ten modrý? Mě tady ruší takovýma barvama. No, jsem šestej. Oni se do mě zobou, to je moje taktika. Takže by mi to nějak extra pomohlo, teda za těch 20 litrů, to bych neřekl. Spíš vůbec. Vypadni. Teď mám být druhej aspoň já. Druhej. Ne, jak to, o milimetry, o kolik? Milisekund. Ukažte mi to. Cože? Jo, takhle. Já jsem až třetí. Jsem se divil, že to bylo o sekundu. To nebylo. Replay nechci. Taková tragédie. Horší než předtím. Utratím 20 litrů jenom za odlehčení. Asi je to horší. Já to věděl. To nemám odlehčovat úplně. Tady vyhraju, doufám. A v tom posledním. No tak to na to nebude mít nakonec, sakra. Nebo se mi to musí povíst. Ještě tam dokážu vyšdímat něco z toho motoru, ale... Dobře. Když už jsem vyhodil tolik peněz, tak tam do toho narvu úplně všechno. Sice asi ne teď, už to teďka odložím. Ale pak, no. Škoda, že nejde ještě víc vytunit. Teď je první nějaký zelený. Předtím tam jezdil ten červený. No, možná jenom změnil lak, ale bude to stejný typ. Já jsem vůbec nekoukal, co to bylo za auto. Minule, jak vyhrávalo. Ten by byl odvážný, tak blízko zdi. Co to dělám? Jsem moc pustil plyn.
jsem nepustil vůbec, takže jsem drbnul do zdi. Ale ujíždím mu na rovince. Ne, takže vliv to má, no. Možná tady na ty rovnější tratě je to lepší, než na ty kratší, kde jsem teda skončil třetí potupně. Tentokrát jsem nebrzdil, nebo nepouštěl plyn. Myslím si, že se mi to vymstilo trošku. By přece jenom bylo lepší trošku přibrzdit, abych se do té zatáčky natočil a opřel hezky a nezapích to tam takhle. A tohle bylo zase moc brzo. Já to ještě zmrvím. To já umím. Radši pustil trošku a teď už mu ujedu. Už nemá výkon. No, tak bylo to těsný na 3 sekundy. Jsem udělal rekord ještě. 53 bylo, a je 52. No, celkově jsem furt druhej, sakra. A kdybych teďka vyhrál, tak bych byl asi první. A nebo bychom měli zase stejně, že jo? Pouznáme tyhle triky. Ne, replay ne. Já chci další session. Tadle bude asi tahle blbá trať, sakra, tady na tu nevím, už nevím co by. Výkonnější auto leda. Jenže když už mi tam nechtějí namontovat lepší turbo, tak co s tím mám dělat? Můžu ty naleštit ty ventily, no, to je super, ale to mi asi tady neudělá úplně velký rozdíl, že bych tady vyhrál najednou. A přitom ten výkon tam je, teď já jedu úplně jako blázen, jsem první. Že by to nakonec zabralo. No, on tady někde chytnul druhou mízu. Pošle mě na houby, no. Jsem pátý. Čtvrtý. Co to děláme? Už se neudržím ani na silnici, druhej. Zelňák. Já jsem první. Jsem se nějak zamyslel, to bych měl dělat častějiš. A najednou jsem první. Záleží na každý milisekundě, jak dlouho zatáčím tím volantem. No, tak tohle bylo úplně zahnojený, ale zase ne úplně tak strašně. Jsem první. Škoda, že už není druhý kolo. Teď už se mi to nepovede. Nějak jsem to projel nějakým způsobem. A když mi tam nepřekážejí přede mnou, tak to jde. Takž asi přes sebe nevidím, asi budu brzdit trošku. Zbytečně moc, dobrý. Nechci se dívat za sebe, radši to nechci vidět. Ještě by mě to rozhodilo. To bylo moc, to brzdění v zatáčce. Jsem jenom cvrknul do brzdy. Poslední zatáčka, nebezpečná. Do prčic. Hovacky. Uf, ještě že to do mě narval. Ještě že to tak blbě a neumí mě předjet. Já to dal. A teďka budu na stejném místě a zase na druhém, že jo?
stejně budeme mít body a já budu na druhém, jestli jo. +9, +15, +6. No proto, vobot vedu. A je to tady. Dotáhl jsem to na první místo. Zlato. A navalte auto. 5 litrů. Další prachy, další auta, další všechno. Dejte to sem všechno nahromadu. Šampionát, 10 litrů. A počítejte mi to tam, 34 tisíc celkem. Zlatý pohár a nový auto. Tak, jdu se podívat na auto. Co to bude zač? Zase ten to bude za 10 litrů určitě. A mohlo by být za víc, to až... Tohle je těžší závod, takže by mohlo být za víc a to nebude. Takže do garáže. EK Civic Type R. No, to nevypadá zle až na tu barvu. Podíváme se, za kolik ho můžeme prodat. A ještě na specifikace. Tak co to má, jaký rozměry. Tunu to váží 175 koní na 8000 otáček, to je docela dost. Dost otáček. A obsah 1,6, čtyřválec. Tak a když to budu chtít prodat, tak to bude za 10 zase, že jo? Za 12, hele, no. Máme počekat. To má zase ten náhon stejný. Jak to, že tady je strašně málo informací. Všude. FF. Hele, to má náhon napřed, jak to zrovna chci. Protože tady budu jezdit teďka ty nový. Závody. Tady ne. Ale tady bych mohl zkusit ještě tady to. Jenže tam nemám šanci, to není vytuněný, že jo, to co vůbec. No takže já si to uložím a pokračovat budu příště. Mám to rozjetý. Tak. Líbí se mi to. Parádně se to ovládá. Ta fyzika je tam pěkná. Takže za mě super. Takže příště asi bych odjel tu další licenci, tu Ačkovou, abych se podíval do těch dalších šampionátů, protože tam za to jsou pořádný prachy, jenže taky to bude asi o mnoho těžší. No, když se podívám sem, a tady ten šampionát, tenhle ten třeba, a info, tak tady máme šampionát bonus 20 000 a za první místo 7 000. A jsou to taky tři tratě. A možná to bude už na tři kola. To už nevím. To je lepší. A když tady bude potom ten třetí, tak tady 25 010, no tak ten zase úplně tolik rozdíl není. A tady ten je úplně megále. Tady už je to za první místo 20 000 a šampion za výhru 50 000. Jenže je to zase šest tratí. Takže to je jako, kdyby to byla polovina, tak za první místo 10 000 a za výhru celkovou 25 000. To zase není taková výhra. Když se podívám tady na něco, třeba tady ty, japonský, jak je to tady s odměnama? 20 000, 10 000 za první, 5 tratí. A něco tady na konci, tady mega speed. 30 tisíc, 3, jasný, A tohle. No tady zase nepíšou 300 kilometrů, aha. Takže kdybych jel rychlostí 300 kilometrů v hodině, tak pojedu hodinu. Hodinový závod, a to nepojedu, takže to bude dvouhodinový minimálně. No, teďka hraju 3 hodiny, takže už bych to měl odjetý.
pohoda. Všechno v noci. Ale neukazují, kolik za to člověk vydělá, no. To je škoda. To chci vidět. Normální auta. Nevím, co to je. Asi nevytuněný. Tady nějaký info. Cože? 50 tisíc za první místo a 100 tisíc za výhru všeho. Co? Jak to, že tady je výhra a tady ne? Nebo to nevidím? No není. Tady to info není. Tady taky není. Tady info je, hele. Prd. Ale na to jsem koukal vlastně. Vytuněný auta. Taky 100 tisíc a 50 za první. Tohleto. All Night 2 to asi taky nic extra nebude. Sakra, tak tady se dá vydělat normální auta, jo. To nevím, který auto je normální, který bude asi hodně kol. To musím počkat, normální auto. Já si vemu normální auto. A podívám se. Já se tam nepodívám, já nemám tu licenci. No tak nic, no. No já sice vím, že jsem si to uložil, a radši si to uložím ještě jednou. Protože kdybych si to náhodou neuložil. Tak. No tak příště budu pokračovat, udělám si tu lepší licenci. Jakou licenci to potřebuje, tady ty obří výhry, to potřebuje opravdu tu největší, anebo ne? Tady to ne, tady to jo. Tady ty nevytuněný. A tohle bych zkusil a tohle bych se na tohle podíval. A tohle mě moc nezajímá. A potom samozřejmě to GT. GT League. Tohle a tohle. Tam bych neměl šanci, to bude těžší. Protože tam si můžu vybrat jakýkoliv chci, no. To bude horší. Ale když si tam můžu vybrat jakýkoliv chci, tak si tam můžu vybrat i to za 500 tisíc. Co si můžu koupit, ten závodní speciál, to asi ne. A nebo jo, počkej, jak to tady vypadá. Tady vypadají normální auta. A když tam není restrikce, tak asi jo. To je ale divný. To by znamenalo, že ty ostatní tam budou taky všechny tyhle a nebudu mít šanci. No. Dovíme se to potom, až se k tomu dostaneme.